Tak, dobrý večer. Moje jméno je Adam Gebrián a já se vás pokusím provést následujících, nechci vědět, jak dlouho, obávám se, že to bude dlouho. A tak předem nabízím několik takovýchhle organizačních řešení. První je, když vám to bude připadat dlouhý, zvedněte se a odejděte a běžte pryč. A na nic se neohlížejte. Jo? Nikomu to vadit nebude a jako, hlavně nezůstávejte ze zdvořilosti, jako už si káte, jako je to fakt hrozný, ale ještě vydržím. Jo? Tak to prosím nedělejte, klidně běžte domů. Jo? A to je první věc. Druhá věc, díky, že jste přišli v tuhle dobu, vážím si toho, a snad to všechno dobře proběhne. A třetí věc, mě nedávno vyšla knížka, dá se tady koupit, jmenuje se 2 měsíce v Lisabonu. A jediná souvislost s touhletou přednáškou, co mě napadá, je, že jsem ji napsal v místě, který za chvíli uvidíte, ale to je tak zhruba všechno. Jinak to spolu nějak nesouvisí, ale kdyby vás to náhodou zajímalo, tak ta možnost tady existuje a můžete se dozvědět, jak jsme se měli v Lisabonu v roce 2019. Tak já vám dneska budu ukazovat něco jiného. Budu vám ukazovat pobyt v našich 7 měsících ve Spojených státech amerických. A možná předem, abych se vyvaroval nějakému případnému zklamání, není to moc o architektuře. Jo. Až tak moc ne teda. Je to spíš jako o našem pobytu v Americe. A vyfíznul jsem z toho architektonicky nejzajímavější část, což je New York, a z toho neuvidíte vůbec nic. A mám proto několik důvodů. Jeden důvod je, že nedávno, možná už jsou to 2 roky, jsem tady měl přednášku o New Yorku, která je k vidění na stránkách kempu na jejich YouTubeovém kanálu. Jmenuje se Z města do města New York a je to prostě 2hodinová přednáška jenom o New Yorku. A my jsme tam tentokrát strávili měsíc. Já jsem tam vyfotil 12 000 fotek a jako bylo to pro mě hodně zajímavé, ale to je fakt na samostatnou přednášku, takže jsem to sem nedával. A naopak vám budu ukazovat města, které jsou možná hodně nezajímavé. A to je prostě jako riziko povolání. Jste přišli se na tohle podívat. A já prostě budu ukazovat to, co jsem považoval za zajímavé, ale pro vás to zajímavé být nemusí. Takže když po nějaký době si už budete říkat, ježiš, to je zase další fotka toho malého kluka, který se tam jako hrabe někde v potoce, jako jdu domů, tak jak jsem říkal, ta možnost tady je, jo, děkuju. Jinak to teda můžem zkusit, já nevím, jestli mám něco zmáčknout, a jo, asi je to tohle, a já jdu na to a budu vám systematicky vyprávět příběh našich teda posledních 7 měsíců a přemýšlím, jestli bych se neměl přesunout někam, abych vám nezavazel ve výhledu. To se asi týká nejvíc vás. Jste v pohodě, vidíte, jako přeze mě nevadí vám to. Jo? Kdyby vám to vadilo, tak řekněte, já půjdu dozadu. Jo? A jinak je to prostě takhle na celou šířku. Já moc nevím, se moc asi za sebe ani ohlížet nebudu. Spíš to bude takový jako kontinuální příběh s nějakým ambientem v pozadí. V Americe jsme byli ve třech. Moje žena Markéta Gebrián, která sedí tamhle na kraji s naším synem Filipem, a já. A ten důvod, proč jsme tam byli, byla Markéta, protože Markéta získala Fulbrightovo stipendium, na základě kterého jela konzultovat svůj doktorát, který dělá na Fakultě architektury ČVUT v Praze a který se zabývá virtuální realitou, a jela ho konzultovat na Univerzitu do Raleigh s Derekem Hemem, který se specializuje na virtuální realitu v Raleigh. Tak to byl ten důvod, proč jsme tam jeli. A tenhle ten důvod nám taky umožnil získat vládní výjimku a mohli jsme vycestovat do Spojených států i v době, kdy jinak byly Spojené státy zavřený. Nebylo to jednoduché. My jsme získali vízum všichni a druhý den zavřela americká ambasáda na 1,5 měsíce. Takže to bylo takový napínavý. Celá řada jiných stipendistů Fulbrightovy nadace neodjela, protože říkali, jako, že v této situaci nechtějí riskantní, pojedou někdy jindy, měli možnost si to odložit. My jsme o tom hodně uvažovali, taky jsme si to nějakou dobu odložili a nakonec jsme jeli. Odjížděli jsme v takovéhle situaci, takhle prostě vypadalo letiště. Byl to hodně zvláštní pocit.
Takhle vypadala Praha. Bavíme se o nějaký půlce března roku 2021 a byla to taková jako tísňová atmosféra, možná, že se k ní zase vrátíme. Já jenom vlastně na vás přenesu ten svůj pocit, že když jsem se po 7 měsících vrátil, tak jsem si zapnul televizi a měl jsem úplně dokonalý deja vu. Jo. Byl tam stejný ministr zdravotnictví, kterýho jsem si pamatoval, i když už jako během toho se protočili, myslím, tři jiný. Říkal úplně stejný věc. Jo, říkal, vypadá to špatně, čísla rostou, prognóza nevypadá dobře, měli bychom s tím něco dělat, nevím přesně co. Já jsem si říkal, jo, tohle jsem viděl, jako jo, prostě úplně mám. A teď, jak jsme byli tam dlouho, tak to máte pocit, jak se to nepočítá, jo? Že jste jako v jiném místě. A já jsem měl tak pocit, jak na Hromnice o den více. Jo? It's election day again. Takže jako bylo to fakt, nevím, no, zvláštní pocit. Jo? A já zhrnul jsem to do nějakého článku a napsal jsem to, že mám pocit, že jsme země, kde zítra může znamenat nejenom včera, ale i předevčírem. Jo? Takže to byl ten můj dojem z toho. Tak. Pojďme na to. Let na dva přestupy. Filip měl sebou dalekohled a vždycky tohle, myslím, v Amsterdamu, tak už jako vyhlížel, kam to míříme. A tohle už je náš první záběr z hotelu, kdy se nám podařilo dorazit do rally. A ocitli jsme se tam vlastně takhle brzo ráno v takovém určitém osamění. Říkali jsme si tak jako social distancing, lepší místo jsme si nemohli vybrat, tedy jako opravdu na nikoho teda nenarazíte. Takže když jsme vyšli ven do toho města, což je rally, hlavní město Severní Karolíny, město, které má kolem 500 000 obyvatel, jeho rozloha ale je jako dvoutřetinová Prahy, takže jeho populační hustota je ještě teda jako o něco nižší než v Praze a to už v Praze teda je nízká dost. Takže je to takový jako opravdu jako roztahaný americký město, ve kterém je univerzita a kromě univerzity je tam malý downtown a kromě malého downtownu je tam spousta rodinného bydlení roztahaného všude daleko. A tady teda Filip poprvé se tady rozbíhá na takové místo, který se mimochodem jmenuje Moore Square a nakonec se stalo naším oblíbeným místem, který jsme často navštěvovali, takže ho ještě uvidíte na mnoha fotografiích. Ale když jsme ho navštívili poprvé, tak si taky pamatuju jaký ten pocit, takový ty určitý jako beznaděje. Já jsem si říkal, tady, jako to je 6 měsíců, nebo 7. Já jsem tak jako městský člověk, který má rád hluk, intenzitu, množství lidí, tramvaje, jako chaos. Jo. Já jsem si říkal, dobře, tak nejseš tady poprvé, vím, že jsme jako jeli do něčeho jiného, tak si s tím nějak poradíme. No. A tamhle úplně, jo, to je takový, já občas budu některé ty věci popisovat a vy tamhle odsud to rozhodně neuvidíte, a vy zase neuvidíte tamhle to, jo, ale tak jenom tamhle Markéta s Filipem a s takovým jako štěstím běží do kavárny, který v tu chvíli byly u nás zavřený. Jo, jo. Takže jako takový ten pocit, jako kdy najednou zní to jako kliše, všichni jsme to moc krát slyšeli, že najednou teď si začnete vážit těch obyčejných věcí. Já jsem to tam na vlastní kůži zažíval, jo? Kdy najednou jako máte strašnou radost z toho, že můžete něco, co jste ještě před chvílí považovali za úplně normální. Tamhle já jsem si udělal první takovou fotografii pro mě jako z hlediska architektury a designu. Vzpomněl jsem si na svého bývalého profesora, vyučujícího děkana kdysi Liberecké fakulty Jiřího Suchomela. A Jiří Suchomel kdysi učil na začátku 90. let v Ann Arboru v Michiganu. Ten, když se vrátil, tak jako se vrátil jako jaký doživotní fanoušek Ameriky a on říkal, jako studenti v Americe, tam je větší všechno. Jo. Tam je větší měsíc a slunce a nebe. Jako jo. Nevím, jak je to možný, ale je to tak. Jo. Potvrzuju, je to tak. Měsíc je větší. A já jsem si to takhle vždycky prohlížel. Říkal jsem si, jasně, tady je větší všechno, takže tohle to je semafor třeba. Jo. To je prostě neuvěřitelné. Ona ta perspektiva to zkresluje. On je daleko větší, než vypadá ještě. Jo. Vlastně tady ta konzola, trubka ocelová, vede přes celou křižovatku až na druhou stranu. A tam je pár tady jeden, dva, jo. Vlastně, tak to jsem říkal, jasně, takhle to tady je a všechno je tam větší. A s tím jsme se potýkali vlastně celou dobu našeho pobytu. Tak. Ten social distancing byl jako takovýho typu, že tohle byl Filipův první kamarád, kdy tak jako narazil konečně na ulici na něco, tak co byla tak jako zhruba jeho stejné velikosti. A říkal jsem si, jako tak dobrý, aspoň nějakého kámoše má.
Ale Mars Marquetou běží sprinterský závod před mimochodem centrálou místní demokratické strany v rally. A tady takový, já jsem si pro sebe fotil takový záběry, jak vlastně, dá se říct, že uschlej strom, teda byla zima, tak on není uschlej, ale takhle na vás působí před soudem bez oken. A to byl hotel, ve kterém jsme bydleli, a tamhle to je nejlepší architektonická kancelář v rally, která prostě najevo dává, jako co si myslí, a nebojí se říct, co si myslí, a dává to najevo každému, a to je něco, co já mám hrozně rád. To je naše první půjčené auto. V Americe já jsem použil jako aplikaci, to se jmenuje Turo, a Turo je takový, dá se říct, jako Airbnb pro auta, takže vy si půjčujete auta od konkrétních lidí, nepůjčujete si ji z nějaký organizace, takže si najdete podle lokality, podle místa, podle mapy, podle ceny, podle review, jako co vám vyhovuje, a tam si to půjčíte. Já jsem si půjčil auto, jak říká můj kamarád Janek, s nejlevnějším zabezpečením. Nejlevnější zabezpečení je manuální převodovka. Takže to jako, že 95% lidí je to pro ně nepoužitelný, takže já jsem si říkal super. A akorát můj problém byl, že mi to asi pětkrát zhaslo na křižovatce. Jsem si říkal, jako, co dělám blbě. Jako, a až po pátý křižovatce mi došlo, že se rozjíždím na trojku, že ta jednička je fakt až jako ještě vohodně vedle, jo, a že to řazení je dost nepřesný. A až v momentě, kdy jsem na to přišel, tak už to bylo docela v pohodě. A my jsme si domlouvali bydlení dopředu. Markéta s tím strávila obrovské množství času. To je věc, my to máme v rodině takhle rozdělený. Já mám nulový organizační talent, Markéta maximální. A ještě navíc má neuvěřitelnou trpělivost se s tím potýkat. Takže se jí podařilo na dálku nám sehnat bydlení, zapnout vodu, zapnout elektřinu, takové věci, které se fakt nedělají úplně jednoduše. A bydleli jsme v takovémhle místě, což je dost zvláštní místo, a já o něm ještě možná v průběhu večera něco málo řeknu, protože mě na něm celá řada věcí zaujala. Dá se říct, že to je lokalita, ve které je plus minus 200 bytů. Nedá se říkat, že jsou to domy, protože jsou to zadovky, a dokonce i v těch zadovkách ty byty jsou jako v jednotlivých patrech, takže v takovém, jako dá se říct, relativně zdánlivě malém domě o velikosti většího rodinného domku je 8 bytů. A zásadní rozdíl oproti naší situaci je, že všechny ty byty jsou na pronájem. Znamená, mají jednoho majitele, to je majitel celého toho areálu. O ten areál se stará, to znamená, že když vám neteče voda ve vodovodu, tak máte jako jednoho konkrétního člověka, na kterého se obrátíte, který už to dělal 500krát, což ale neznamená, že to umí, ale jako stejně to tak je, aspoň víte, na koho se obrátit, ale mají na starosti i celý ten prostor, který by se dal označit za veřejný prostor, ale on není technicky vzato veřejný prostor, že ho patří to té soukromé firmě, ale není to gated community, kdokoliv tam může vstoupit, nikdo ho nebude kontrolovat, nikdo mu neřekne, že tam nemá co dělat, ale on to v podstatě nikdo neudělá, protože nemá žádný důvod, proč by to dělal. Takže žijete v takovém jako zvláštním území, kde to území je prostupný, nemá žádný ploty, nemá žádný bariéry, vy vyjdete ven a můžete se pohybovat po trávě a po silnicích, nejsou tam žádný chodníky, ale ty auta zase jezdí pomalu, toho asfaltu je tam tolik, jako to je moře asfaltu, že toho místa je tam tolik, že se tam vždycky pohodlně vejdete. Vždycky jsme výjížděli ven, to je fakt 200 bytů, a jsem si říkal, tak tohle je fakt širší než D1, jo? Jako, a je to tady, jako, tak se míjejí dvě auta, ne úplně tak často. Mimochodem, kdybyste někdo měli třeba problémy s parkováním, tak Amerika je vaše země zaslíbená. Jo? Tam vlastně nemůžete do ničeho narazit, protože ty vzdálenosti jsou tak obrovský, že nevím, co byste museli předvést, abyste do někoho ťukli při couvání. Jo? To trochu vidíte tady na těch záběrech všeho dole, ale jako, to jsou jako gigantické rozměry vlastně toho, co tam je k dispozici. A takhle vypadal náš byt zevnitř. Já jsem si vzpomněl na to, že jsem kdysi viděl takový dokument, který se jmenoval Mikrotopia, a ten se zabýval budoucností bydlení, a někdo v něm říkal, že budoucnost bydlení je jednoznačná, a to znamená, to je jeskyně s internetem. A přesně takový pocit jsem tam měl. Jo. Tmavý, málo oken, protože ono je tam v létě obrovský vedro, takže jako nechcete, aby se vám to celý jako vyhřálo, takže jste tak jako v takovém pološeru, polostíně. Ty byty se pronajímají prázdný, není v nich vůbec nic.
představit s výjimkou možná z trouby na krocana a obrovský ledničky s mrazákem, do který se ten krocan dá dát taky. A to je tak zhruba všechno a jinak si to musíte jako dokoupit a pak to zase vyhodit. A jinak je to prostě takhle k dispozici a tak. A fakt musíte si hodně rychle zafítit Wi-Fi, že jo, a pak máte jeskyni s internetem a je všechno v pohodě. Tohle je náš první nákup v supermarketu ve Food Lionu, který jsme měli v takový jako dochozí dojezdový vzdálenosti. Všimněte si tady malý nenápadný značky, kde je napsáno wrong way, neboli jedete v protisměru. A je to proto, že kvůli covidu vlastně oni takhle jako redukovali množství lidí, že řekli, že můžete projíždět pouze jedním směrem, vlastně opravdu to kontrolovali. Bylo to jako zajímavá záležitost. Filip tamhle řídí volant a já jsem prostě jenom popostrkoval a nemohli jsme jezdit proti směru, že to. Součástí toho našeho bydlení, což je jedno téma, o kterém bych chtěl mluvit a nabízí se to poměrně jasně, takže představte si, že platíte nájem, mimochodem nájem byl $1,200 měsíční za byt o velikosti 75 až 80 metrů čtverečních, k tomu si můžete přičíst asi $300 za všechny jako různé další věci, mimochodem v porovnání s náma extrémně drahá voda, nebo jako já bych neřekl extrémně drahá, já bych řekl správně drahá, ale u nás extrémně levná, že jo. A když jako najednou na tom účtu vám přijde, kolik musíte zaplatit za zacházení s dešťovou vodou a s odtokem dešťové vody a tak dále, tak najednou prostě začnete o tom možná trošku přemýšlet. Jo. Takže to je jedna věc, ale z těch společných peněz je pak možný zaplatit celou řadu různých věcí, které zvyšují standard vašeho pobytu tam. A, takže pro nás to začalo takovýmhle vybetonovaným hřištěm uprostřed, na kterým bylo basketbalové hřiště, na kterém bylo často plno a tenisový kurt, na kterém bylo vždycky volno. Takže my jsme začali specializovat na tenis. Koupili jsme si tenisové rakety a vlastně jsme hráli jako celou dobu, co jsme tam byli a strašně nás to bavilo. Jedinkrát to mi Filip vynadal, kdy tam jsem viděl dva kluky asijského původu, který se snažili hrát tenis a já jsem to nevydržel a musel jsem k tomu jim něco říct, k tomu, jak to hrajou ten tenis. Já jsem říkal, ne, jako, už je mi 42 let, tak už to nedělám poprvé, jak jsem přišel, říkal jsem dobrý den, nezlobte se, můžu vám k tomu něco říct. Jo. A oni tak na mě koukali a říkali, jasně, jo, jako klidně. Já jsem říkal, tak kde bych začal? Jo. Tak nejdřív jako není dobrý stát takhle jako čelem, jako přímo a takhle tady máchat něčím, jo. To je jako dobrý otočit, takhle pomáhá první věc. Jo. A tak jsme jako takhle začali, já jsem říkal, já vám to nechci stopovat, ale všiml jsem si, že máte jeden míček. A oni říkali, no. Já jsem říkal, tak jenom vy do toho pinknete a pak 30 vteřin jdete pro ten míček, že jo, pak on zase do toho pinkne, vy jdete 30 vteřin pro ten míček, jo. Takže z té minuty jako si zahrajete 2 vteřiny. A co jsem se díval, tak ty rakety nemáte úplně levný, tak jako když těch míčků budete mít víc, tak to bude jako lepší. Příště přišli s takým košem těch míčků, jako vlastně. Jsou taky momenty, kdy já někdy mám pocit, že můj život má smysl, jo. Jako jsem si říkal, jo, jako dobrý, děkuju, jo, 50 míčků, oni dobrý den, děkujeme, vlastně, ale. Tak a akorát teda potom Filip mi nadával, že prostě jsem se věnoval jim a ne jemu a že on už má hlad a chce domů. No. Tak to měl pravdu. Ale takže jsem chtěl říct, že takovýhle interakce se tam můžou odehrávat a já to mám strašně rád. Já mám strašně rád, když je někde sportoviště, to sportoviště je přístupný, může do něho vstoupit kdokoliv a ten kdokoliv, kdo do něho vstoupí, tak se může jako dostat do kontaktu s taky s kýmkoliv a může mezi nima probíhat interakce. Takhle já jsem vyrostl jsem takhle za socialismu, považoval jsem to za úplně normální a od té doby se všechny sportoviště zkvalitnily, jsou z mnohem lepších povrchů, mají sítě, to o tom se mi zdálo, kdyby prostě neexistovalo to, dneska to všechno je, ale jsou vyčleněný ven z veřejného prostoru, většinou jsou za plotem, vy za to musíte zaplatit, v pořádku, ale v podstatě tam náhodou nikoho nepotkáte. Jo, že náhodou by někdo šel kolem a koukal, jak někdo hraje a chtěl by se od něho něco dozvědět a naučit, tak to se vlastně neděje. A mě to je strašně líto. A ještě to je téma, který párkrát zvednu během této přednášky. Myslím si, že to je něco, jako, v čem bychom se mohli zlepšit a strašně by nám to pomohlo. Já jsem se většinu věcí ve svém životě naučil na hřišti a naučil jsem se to od ostatních, především od těch, kteří mě chtěli porazit. A nedali mi nic zadarmo.
a nemazali se se mnou ani trochu. A jednu dobu já jsem byl, že nejmladší dítě v paneláku a dostal jsem tak nařezáno vždycky, jako jo, že se mi o tom ani nezdá dneska. Ještě jsem tehdy vždycky se vrátil domů s brekem a dneska jsem za to vděčný, protože jako málo co vás tak obouchá jako, jako lidský soupeř. Tak začínali jsme, že jsme neměli rakety, chvíli jsme si házeli, pak jsme je měli, jo, a myslím, že to bylo fajn. Tady za mnou třeba uprostřed, tak to asi uvidíte všichni, tohle fakt není normální rozpon garáží jako v České republice. Jo? Standardní rozpon garáží bývá někde 7,20, 7,40, dělá se to na tři parkovací stání na šívku Osově, díky tomu, tomu pak odpovídá budova, která je nahoře. Kdybyste se někdy jako říkali, proč ten barák vypadá tak hnusně, tak je to proto, že má před pod sebou parkování a kvůli tomu parkování vypadá, jak vypadá. Jo? Takže jako je to zajímavé, že my vlastně jako ovlivňujeme to, co je nahoře, na základě toho, co je dole. Jo? A gravitace je neúprosná. A když to chcete udělat jinak, tak to stojí dost peněz, takový jako přenesení. V Americe si s tím teda nikdo starosti nedělá, takže ty rozpony klidně jsou dvojnásobný, dvou a půlnásobný, funguje to. Tady Filip prohlíží Ford Mustang a první vrak, jako celou řadu věcí, které jsme tam takhle měli možnost vidět. A slouží to jako výborný orientační bod, protože vraky se nehnou. Tak. Tamhle to je ilustrace toho, že v Americe je všechno větší a že to nebe jako je fantastický. A mimochodem funguje to tak, že když to nebe je krásný, tak pod ním může být cokoliv. Je to, má to takovouhle sílu. Vždycky mi to táta vysvětloval, říkal Adam, nejlepší urbanista na světě, svítící sluníčko. A když zhasne, tak vždycky se to zhorší. Jo. Tak a tady sedíme, čekáme na mámu, která zafizuje internet a tady jsem pochopil, že nejmladší se adaptuje vždycky nejrychleji, vždycky. Aspoň v naší rodině to tak je. Stačí pár jednoduchých věcí a on tam byl doma a ještě jsme si nemohli na nic zvyknout. Tamhle je jedna z mála věcí, kterou jsem si vzal sebou, fotbalový dres a dost se mi hodil. A tady tak jako procházíme v okolí a to okolí vypadalo tak tehdy bezútěšně, ještě přece jenom jako byla zima a ty stromy neměly listí, že jo, nebo i když tamhle je želva, což vždycky pomůže, když jako narazíte na zvíře ve veřejném prostoru, ale vypadalo to tak trošku nebezpečně, Filip se tam i trošku bál, ale hodně rychle se to změnilo. Tamhle je první záběr na autobusový nádraží a tady je jedna věc, kterou já jsem viděl v Americe už před 15 lety a v Americe je to naprostý standard a u nás to furt ještě standard není. Já vím, že ještě existují nějaké drobné výjimky, kdy už se to děje, ale není to standard. A to, co to je, je skládací stojan na dvě kola. Takže vy to takhle vyklopíte dolů, do toho strčíte dvě kola a ty tam zafixujete a jedete. Jo? A to stojí jako pár korun, jo? Jako ano, ta manipulace jako chvíli trvá a když to chcete vyndat, já když jsem to jednou vytahoval, tak jsem si nevšiml, že tam mám ještě bezpečnostní záklopku, zabral jsem a tím, jak jsem zabral, tak jsem si úplně znehybnil záda na pět dní, jo? Protože znáte to, kdy prostě zaberete a ta věc se nehne, a takže jako od té doby si na to dávám dost pozor, ale v zemi, kde na kole nejezdí skoro nikdo, možná si řeknete, tak právě proto to tam mají, že to nikoho nezdržuje, tak jako to je možný. Mimochodem, my jsme autobusama jezdili docela často. Po celou dobu našeho pobytu byly autobusy zdarma. Já jsem přemýšlel, proč to tak je. A myslím si, že to nejsprávnější vysvětlení je, že kvůli covidu byste se nemohli dostat do blízkého kontaktu se řidičem a řidič je jediný, kdo vám prodá lístek. Protože se že ho prodává za 1,25 dolarů přímo u něho a není tam na to žádný automat, jako tahle infrastruktura na to není zařízená. Vždycky přijdete, předáte peníze, on vás pustí dovnitř. Takže tohle covid odstranil a tím pádem se jezdil zadarmo. A tady tohle, já se teda, my spolu trávíme hodně času a proto tady on často je, ale tak to není jenom tak, jakože bych vám chtěl ukazovat, jako takhle vypadá naše dítě, ale já se od něho spoustu věcí učím a mně se strašně líbí ta bezprostřednost, kterou ty děti mají, takže jsem unavený, tak si lehnu. A můžete správně říct ano, ha, ale ty to potom prát nebudeš, to je pravda. A já to pak často neperu, takže jako to nerozporuju vlastně ten jeho způsob života a vlastně mně přijde ale jako správný a myslím, že ty děti mají spoustu věcí, které my už jsme dávno zapomněli a je dobrý si na to občas vzpomenout. Krátká ukázka, tohle moje první knížka jmenuje se Tři měsíce v Barceloně
a je tady otevřená proto, protože to je kapitola číslo 15 o náměstí, který se jmenuje Plaza de Lesseps. A pan Lesseps byl inženýr, který prosadil Suezský průplav. A my jsme si tu kapitolu nalistovali a četli jsme si o tom proto, protože v tu dobu uváznula loď Ever Given v Suezském průplavu, což Filipa extrémně zajímalo, takže jsme všechno o tom museli zjistit. A potom jsme chodili po toku, vrátím se zpátky, jestli to půjde. Potom jsme chodili k potoku a u potoku jsme dělali přehradu a když ta přehrada se naplnila vodou, tak jsme vedle ní dělali Suezský kanál. Že? Jo? Takže jako, jak ty věci jako z toho globálního světa se potkají vlastně jako s tou vaší skutečnou realitou a tu realitu velmi jasně formují. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, bylo tam velký vedro, ale taky tam hodně prší. A když prší, tak prší hodně. A když prší hodně, tak prší na ty obrovské plochy, o kterých jsem mluvil, na ty plochy toho asfaltu a taky to odsud musí odtéct. Takže když si pak prohlížíte ty kanály, tak ty kanály vypadají tak, že by do nich jako mohlo spadnout dítě a už ho nikdy v životě neuvidíte. Jako, ty díry jsou gigantický a vám to připadá až přehnaný, dokud nezačne pršet. A až začne pršet, tak si říkáte, jo, rozumím, kdyby v pořádku. Jo, a já jsem se poprvé jel projet na kole někam a blížil se ten déšť, já jsem si říkal, jasný, tak když tak trošku zmokneš. A pak to začalo a to možná znáte, já to teda aspoň takhle mám, jakože když ta situace už je úplně zoufalá, tak začnete smát. Jo. Prostě jako jedete, smějete se, úplně jako jedete, nevím až, kde tu vodu máte a říkáte si hezky, jako, to se ti zase podařila věc. No a pak jsem se takhle vrátil a pak to přejde, že jo, a nic moc se neděje. Já mám takový docela ambivalentní vztah k automobilismu a zabralo by to jako na celou přednášku. Jo. Ale není to tak, že já bych nenáviděl automobily. Já to mám v obráceně, automobily miluju. A vyrostl jsem od dětství v tom, že to miluju a všechno jsem to vždycky chtěl znát a jak to vypadá, mě samozřejmě zajímalo. To ale neznamená, že si myslím, že auta patří všude, vůbec ne. A myslím si, že nejlepší způsob, jak to regulovat, je parkování. To znamená, na spoustě míst se podle mě nemá zaparkovat. A zažíval jsem tohleto v Paříži, kde jsme bydleli na krásným malým náměstí, kam jezdila spousta aut, ten provoz tam byl velký, ale zaparkovat se tam nedalo. A znamenalo to, že když jste třeba potřebovali něco vystěhovat z domu, tak jste zastavili, zapnuli jste blikačky, stěhovali jste, za váma se udělala fronta, ty lidi na vás začali troubit a když to trvalo moc dlouho, tak jste prostě museli odjet a když bylo nutné, jak jste se vrátili zpátky, ale stát jste tam nemohli. A ano, tady jsme viděli společnost, která je automobilismem úplně odkojená, má to obrovské množství konsekvencí, benzín stojí půlku, co u nás. Teď řeknu věc, která vám bude znít jako klišoidní vtip, ale není to vtip a já jsem to pětkrát viděl. Viděl jsem člověka, který vyjde z domu, nastoupí do svého Ramu 1500, sešlápne ten plynový pedál, ono to udělá takový a kdyby tam byl ten ukazatel, tak vám ukáže 200 litrů na 100 kilometrů, jako prostě vystřelí, že takhle nahoru. On ujede 50 metrů, z toho auta vystoupí a jde vyhodit jeden karton do papíru do tříděného odpadkového koše. Vyhodí ho, nasedne zpátky do toho auta, vrátí se těch 50 metrů zpátky a jde spokojeně prostě, že vytřídil prostě papír jako do toho svého domu. To se děje. Jo, vlastně. A tato věc se dá zvýšit, jo, zesílit a vždycky jsem, taky jsem to párkrát viděl. Viděl jsem člověka, který si postaví dům sám na samotě, uprostřed lesa, široko daleko, se všema tepelnýma čerpadlama, s dokonalou fotovoltaikou a každý den jezdí 100 kilometrů tam a zpátky vlastně jako do práce a zase do toho svého ráje ekologického. Takže jenom prostě na téma urbanismus versus architektura. Si myslím, že ten urbanismus je vždycky tisíckrát důležitější než architektura a tisíc blbejch, naprosto neekologických domů, když jsou k sobě dobře poskládaný, tak dohromady vytvoří daleko ekologičtější celek, než když poskládáte tisíc platinum lít jako dokonalých technologických vynálezů, které jsou rozhozený blbě. A myslím, že jako není špatný nad tím někdy přemýšlet, nad těma souvislostma a konsekvencema. A tohle byl přístup k našemu satelitu, k naší čtvrti, takže tady vidíte tak jako metr a půl široký pruh.
po kterým jsme chodili často pěšky anebo na kole. Ty lidi, co tady jedou, jedou maximální rychlostí 45 mil za hodinu. Není to zase až tolik, ale nejsou zvyklí na vás, jako že tam chodíte. A když jedou z kopce, tak bez problému jako tu bílou čáru přejedou, jako nemají s tím žádný problém. Prostě jako ta zatáčka je vynese o metr za tu čáru. Takže vždycky, když my jsme tam šli a šli jsme s Filipem, tak já jsem ho nesl na zádech a celou dobu jsem to sledoval a říkal jsem si, jako, kdy budu uskakovat a kdy ne. A když asi třikrát nebo čtyřikrát to šli s Markétou sami, tak jsem o ně měl strach. To byl jako jediný moment, kdy jsem se fakt cítil jako nekomfortně. A vždycky jsem jim volal a říkal jsem jim, napište mi, zavolejte mi, že jste dorazili domů, jako, že jste v pořádku, že jste absolvovali jako tady tuhle tu část. A z opačného soudku, já jsem jezdíval nakoupit na kole. Do batohu jsem naložil nákup někdy o váze 30 kilo. Vždycky jsem koukal, jako jestli to ten batoh drží, vždycky to vydržel. A prostě vyšlapal jsem ten kopec nahoru a tak. A když jsme jednou za čas měli půjčený to auto a já jsem nemusel vést ten batoh na tom kole a jel jsem do toho kopce vlastně jako tím autem, který mělo naložený kufr nákupem a jenom tak jsem jako sešlápnul ten plyn a teď to auto jako vyjel do toho kopce, tak jsem si říkal, dobrý dopravní prostředek. Nemám proti tomu nic. Jo. Takže takhle, jo. A je to fakt na další povídání. Sportoviště, nedílná součást všech amerických kampusů, důležitá věc prostě. Tohle je naše první návštěva na univerzitě. Právě Markéta tam konzultuje a my tam tak s Filipem chodíme spolu sami. Tamhle on běží a tady jsou takový jako červený lístky okvětní a mě to úplně, jsem si vzpomněl na svůj oblíbený film Cesta do Ameriky. A takhle jsem si říkal, jako přesně, tady pan princ přijel do Ameriky, tady se to vysype jako těma okvětníma lístkama. Nevím, jestli neznáte, náhodou, jestli neznáte, tak doporučuji. Skvělý film, teďka má druhý díl, ten asi tak dobrý není, ale ten původní je bezvadný, s Eddiem Murphym. A tady tohle mi udělalo radost, tady si dělám fotku toho, jak Filip prohlíží člověka, který seká trávu a udržuje vlastně jako ten univerzitní kampus. A to je něco, co ho poprvé začalo zajímat v Barceloně, kdy ještě moc neuměl mluvit, ale už uměl říkat čistící vůz. A tohle volal tisíckrát, takže já jsem od té doby si všímám čistících vozů. A tady jsem měl vlastně hroznou radost, že uplynuli dva a půl roku, tři roky a že vlastně ten zájem ho jako neopustil. Jo? Že vás zajímá ten chod toho města, když někdo dělá nějakou činnost, to je takový ten slavný výraz, to asi znáte, miluji práci, vydržím se na ní dívat celé hodiny. A tady takhle prostě sami, jak vidíte, to není nějak jako naaranžovaný. Ta škola je v tu chvíli online, studenti tam nejsou, jo, nebo když jsou, tak jsou vevnitř, nejsou venku a vy se pohybujete v takovém jako opuštěném prostoru, který si můžete pečlivě ale prohlídnout, protože na všechno máte čas. A tady za mnou je vidět malá ukázka, já vám budu ukazovat celou řadu věcí z té univerzity a většinou vám budu ukazovat takovýhle místa. A tohle je jenom jeden z kampusů, pak je druhý a pak je třetí. Takže uvidíte jako velmi malý rozměr gigantické univerzity. A takhle to tam na konci března působilo. Já jsem si říkal, ta tráva je úplně vypálená, že to vypadá, kdyby bylo uprostřed léta. Paradoxně uprostřed léta vypadala mnohem líp než v tuhle chvíli. Ale vidíte tu neskutečnou porci zeleně, která je tam vlastně pro každýho k dispozici. Rally se mimochodem se mu říká jako dubové město. Je to jako město úplně plný obrovských stromů. Na spoustě záběrů to uvidíte. Já to třeba nebudu ani moc komentovat, ale určitě si toho budete všímat. Já jsem ze Zlína, takže jako jsem vyrostl ve městě, kde se potkávají malí cihlový domy a spousta zeleně, takže v tom to tady bylo hodně podobný. A já jsem takový zvláštní architekt, který si občas myslí, že architektura je lepší, když je ve vedlejší roli a že vlastně když příroda, přírodní rámec a stromy mají daleko větší prostor, tak ta architektura může fungovat jako bezvadný doplněk. Jo. A tady jsem si to mockrát ověřil. Jo, tady už vidíte ty semafory dva, že jo, ale jsou to takovýhle dva kámoši. Prostě. Jo, o tomhle jsem mluvil, jo, takže když jako je to nějaká cesta, kterou musíte ujít. Mimochodem, já jsem byl v Rally poprvé před 6 lety a byl jsem tam asi týden a měl jsem pocit, že to město je strašně čistý, úplně neuvěřitelně čistý. A teď, když jsme tam strávili 6 měsíců, tak už vím, že není čistý, jenom, že odpadky jsou tam, kde jsou lidi
a lidi jsou v autech, takže odpadky jsou tam, kde se jezdí autem. Jo? Takže když potom jste si to prohlídli, tak tohle bylo plný odpadku. Že ty lidi jedou, stáhnou okýnko a vyhodí to. Jo? Ale normálně ve městě, na ulici a v parku, tam je absolutně čisto, protože tam není nikdo, kdo by co vyhodil. Že? Jo? Takže jako najednou vlastně jako vidíte, že ten nepořádek je rozdistribuovaný jiným způsobem. Takže je to jako vlastně zrcadlo jako toho, jak je to město používané. Takže když se po tom městě jdete projít, což já jsem udělal několikrát a vysvětlím vám proč, tak potkáte pouze někoho, kdo buď běží, anebo venčí psa. V žádném případě nepotkáte někoho, kdo se jako šel projít. To urbání prostředí není takový, aby to někoho vůbec napadlo. To vám neprojde vám to hlavou, jako jo, že byste se jako mohli jít normálně někam projít. Tady spolu s Filipem pozorujeme vlak, jo, vždycky na jedné jako kolejnici, takže najednou přemýšlíme o tom, kam to jede, co to vozí a tak dál. A tohle je, když tady z té cesty se zabočí doleva a najednou jste vstoupili do takového jako lesa, kde prostě bylo to naše bydlení. Mimochodem ta ulice se jmenovala Shire Lane, takže jsme vždycky jako do takového našeho Shireu. A tam klesla teplota o 5 stupňů, protože tam byla spousta stínů a spousta zrostlých stromů, protože ten satelit nevznikl na louce, ale vznikl jako vysekáním mítiny do lesa. Takže ty vzrostlý stromy už tam byly dávno předtím a vy najednou prostě bydlíte jako v obklopení těma stromama. To se opakuju jenom, jo, takže k tomu nemusím nic moc dalšího dodávat. A tady první cesty na kole, koupili jsme si jedno kolo, protože jeho jsem na kole tam pustit nechtěl, když jsem viděl, jako, jak to tam vypadá, jako, jak vypadá ta infrastruktura. A v momentě, když on nejezdí na kole, tak na co by nám byly dvě kola. Takže jsme měli jedno a to jsme si sdíleli, takže jednou jsem měl já na fotbal a občas jela Markéta do školy. A tohle je ten takový ten běžný déšť, který vás tam prostě občas chytil, no, když jste na to nebyli připravení. Jedna poznámka úplně odbočuju, ale jako k cyklistice v Holandsku. My jsme 2 roky bydleli v Amsterdamu a v Rotterdamu a já občas čtu jako někde na nějakém serveru a někdo říká, jako, no jo, tam se jezdí snadno, to je rovina. Žádná rovina není, tam fouká vždycky protivítr. Jo. A ten protivítr má takovou sílu, že když se spojí jako s deštěm a s mlhou, tak je to tak nepříjemný, že proti tomu kopec je úplná legrace, jo, jako v našich podmínkách. Ten rozdíl je, že oni jsou daleko odolnější lidi. To je ten rozdíl. Jo. Ano, ještě je několik dalších rozdílů, ale ten nejzásadnější rozdíl je, že když jdete do Dánska, do Kodaně nebo do Amsterdamu, tak ty lidi prostě, to jsou námořníci, který vydrží všechno. Jo. Já jsem je pozoroval a pozoroval jsem je, jak začalo pršet. V našich podmínkách už jakoby pršelo tak, že už by všichni byli pryč, ale s nikým to absolutně nehlo. Pak začala taková průtrž mračen, jakože ty lidi se schovali jako pod nějaký stříšky. Tam byli schovaný tak jako 2-3 minuty. A když ta průtrž mračen polevila tak na polovinu, tak oni zase vyšli ven. Že jo? A jasně, a tohle sem nedovezete, jo, jak kdyby, takže to je jako téma, jo. Takže já vždycky, když čtu debatu o cyklistice v Praze, tak tam čtu, že v Praze je zároveň Mariánský příkop i Mount Everest, jo, vždycky si říkám, jako, vlastně to musíte překonat, tohle, ale ne, je to o něčem jiným, je to o vzájemné ohleduplnosti, o vztazích mezi lidmi, o odolnosti těch lidí, ať to, co vydrží, jo, takže, a Markéta to říkala častokrát a jako spousta lidí to nerada slyší, jo. My jsme strašně zhýčkaný. Jo. Já jsem opravdu přesvědčený o tom, že se mě rochytne za slovo, já to přeženu to, ale nemoc. Jo. Že nejpravdivější výrok Adriany Krnáčové v její roli byl o spovykaných Pražácích. Byl to výrok, který jí stál politickou kariéru. To je prostě život. Jo. Znamená, jako jednou řeknete něco pravdivého a je konec. Takže já jsem různě cestoval po celém světě a vždycky jsme někam přijeli a kamkoliv jsme přijeli, tak nám ty lidi vyprávěli, že tam jsou největší problémy. Vždycky říkali, tady to je doprava, o tom se vám ani nezdálo. A my jsme říkali, my jsme přijeli z Los Angeles. A oni říkali, aha, OK. Jo, a prostě, jako, takže ne jako ty problémy jsou relativně směšný. Jo, jako potom, jako ty lokální, často zjistíte, že jsou někde úplně jiný. Ale ten nadhled na to je trošku jiný a nemluví se o tom jednoduše. A, takže tak. No. A tohle je jeden z nejlepších nákupů, co jsem udělal v Americe. Je to lopatka Black & Decker za $3. A pokud kdokoliv z vás má děti nebo tak, tak prosím, nekupujte dětem nějaký lopatky z plastu na pískoviště, který jako nic nevydrží. To je lopatka ze železa, vydrží jako ledasco.
a jasně, že on se ji naučil jako používat a potom bez komentáře ji možná uvidíte na 50 dalších fotografiích, protože se stala jako nesporným průvodcem celého našeho pobytu v Americe a s takovou lopatkou dokážete věci. Jo. Takže a myslím, že dobře vycítil, že mu jiný děti závidí. Jo. Vždycky třeba na pískovišti chodili koukat, co to jako má. Jo. Kdyby prostě. A opravdu s tím, že ho zarijete jakkoliv a zaberete čímkoliv a nikdy to nezlomíte. A jako je to prostě jako dokonalá věc. Tamhle krátce poté, co jsme se nastěhovali, tak proběhlo takzvaný egg hunting, vlastně, kdy najednou někdo, kdo má na starosti právě společný prostor, veřejný prostor toho celého území, tak občas něco zorganizuje pro ty rodiny a s těma dětma, rozmístí tam vlastně různý vajíčka, které svítí a vy je pak hledáte, našel jich 44, jo, pak z toho máte doma radost, jo, a trošku se seznámíte s jinýma lidma, zjistíte, že víc těch vajíček vám sebrala pouze holka, která má 16 roků. Je vám to trošku divný, ale jako prostě možná k tomu budu mít ještě potom jeden postřeh. Jo. A v jednom z nich najdete $5 a máte z toho největší radost. No. A my jsme potom první skoro měsíc s Filipem trávili takovým způsobem, že jsme vždycky ušli 50 nebo 100 metrů z toho našeho bydlení a vlastně jsme se ocitli v divočině. Ocitli jsme se v místě, kde nikdo nebyl. Když by na nás spadnul strom, tak nás podle mě někdo najde za 14 dní. A mě to strašně připomínalo moje dětství. Moje dětství, jako když jsem se hrabal někde v Klabalském potoce na okraji sídliště a když ho zregulovali a vybetonovali, tak jsem brečel asi týden, protože do té doby vypadalo takhle nějak. Jo, nechcete vědět, co v tom plave, ale prostě evidentně se to přežít dá. A tam trávíte čas a stavíte a budujete a za váma zapadá slunce a jako nikdo se nestará o vás a vy se nestaráte o nic jiného. A byly to krásné jako momenty. A najdete si tam ostrov a na ostrov se dá dostat pouze po spadlém stromě. A nevím, jestli znáte třeba Ztracený svět Artura Conana Doyla. Vyšlo to kdysi v ABC speciál jako komiks na konci 80. let, kdy oni musí pokácet strom z takový jedný jehly, aby se dostali na Vysočinu, na místo, kde žijou veleštěvy a nikdo jiný se tam nemůže jinak dostat. Tak to jsou přesně takový ty momenty, kdy najednou se cítíte, že nikdo nemůže za váma, protože by musel jít přes vodu a je to plný vlastně nějakého dobrodružství. A když se pak podíváte do mapy, tak zjistíte, že na to stačila strašně malá plocha. Jo, jakože se to celý odehrává na malém území, ale to území musí mít nějaký atributy toho, že nikdo nevidí vás a vy nevidíte nikoho a pak tady s tím nezbytným doplňkem jako dokážete ledasco. Jo. Tak jsme si pak vždycky vzali termosku a do toho něco málo k jídlu a trávili jsme tam spoustu času. Tohle, a teď a to asi začne nudit, tohle je záběr z pro mě skoro nejdůležitějšího dne mýho pobytu v Rally. Nemluvím za Markétu, teďka mluvím za sebe. A já jsem se jel projet na kole a tak jako neomylně mě to přitáhlo do takovéhohle území. Tady jsem se zastavil, slezl jsem z toho kola a tohle je vlastně jako záběr, který jsem uviděl. Uviděl jsem takovouhle partu a byl to přelom dubna, konec března, začátek dubna, v době, kdy u nás ještě nebylo možné hrát. A já jsem si spočítal, že jsem asi 4 měsíce hrál fotbal, že naposledy jsem hrál někdy v prosinci, kdy bylo takový krátký rozvolnění. A postavil jsem se za branku, slezl jsem z kola, stál jsem a chvilku jsem na ně koukal. Sledoval jsem, že teda mimochodem hrajou velmi dobře. A protože už taky už mám pár roků, tak jsem věděl, že nemůžu tam začít je hnedka oslovovat, tak jsem zůstal stát a čekal jsem a vždycky, když netrefili branku, tak jsem jim podal balón. Že? Tak jsem pro něj zašel a přinesl jsem ho. To jsem udělal 5krát a když jsem to udělal po pátý, tak Kevin za mnou přišel a říkal, nechceš si s náma taky zahrát? A jako to se mi stalo snad poprvé v životě, kdy myšlenku, která zněla jako ty nemáš vůbec nejmenší představu, jak moc si s váma chci zahrát, protože kdybys věděl, odkud jsem teďka přijel a jakým způsobem a co všechno jsme prodělali, jsem skondenzoval do slova yes. A on říkal, tak pojď. A tak jsem si s nima zahrál. A dohrál jsem s nima ten zápas a tamhle
Oronde za mnou přišel potom a říkal, kdyby si s náma chtěl chodit hrávat, tak si vyměníme tady kontakty, já tě tady zapíšu do facebookové skupiny. Jsem říkal, to bych byl hrozně rád. Tak mě tam zapsal, zjistil jsem, že ta skupina má 600 členů a že kdykoliv tam někdo potom napíše, pojďme hrát, nebo jdeme dneska v 5, tak můžete vyrazit, protože vždycky se sejde dostatečné množství lidí. Nejméně nás bylo 12, nejvíc nás bylo 46. Pak to prostě to je fakt složitý, ale prostě vlastně vždycky se hraje. Jo? A tak když jsme to dohráli ten zápas, tak jsme si sedli a já, tak to je takový ten small talk jenom, jo? Já jsem říkal, co ty děláš? A já jsem říkal, no tak já jsem jako architekt, občas něco napíšu, on říkal, já jsem fotbalový trenér. Já říkal, dobrý, a protože jako to poznáte, že najednou ty lidi vědí, kdy mají nahrát a kdy ne. A tak jsem s nima začal hrávat. A odehrál jsem s nima 70 zápasů a ty lidi měli od 15 let do 55 a já jsem se od nich strašně moc naučil. A na závěr možná ještě uvidíte fotky, jako když jsem se s nima loučil, tak jsem měl pocit, že opouštím rodinu. Jo. A vlastně byla, to bylo tak skvělý, jako že bych fakt mohl vyprávět jako dlouho. Jo. Když jsem přišel na druhý zápas, tak jsem tam byl jeden běloch a 25 lidí, kteří nebyli běloši. A když jsme se takhle sešli, tak jeden z nich říkal, jak to rozdělíme? A druhý říkal, podle barvy kůže. A vlastně jsem věděl, že hnedka to bude dobrý. Jo. A potom byly jaký ty momenty, kdy třeba jsou dva kapitáni a dva kapitáni vybírají hráče. A teď najednou nás tam bylo tehdy 25 nebo 30 a dohoda byla, že maximálně se hraje 11 na 11. Takže bylo jasný, že se vybere 22 lidí a prostě zbylých 8 jako hrát nebude. A mě vybrali někde v polovině a pak tam zůstala stát prostě parta, která nehrála. A jeden z nich přišel za tady tím kapitánem a říkal mu, se zbláznil jsi, ne? Jako ty jsi vybral tady tohodle kluka, jako a mě tady nechal sedět. A on se na něj tak podíval a říkal, no, ale on to umí líp. A vlastně jako tohle jsou ty momenty, kdy najednou zjistíte, že spravedlnost existuje. Já to na tom miluju. Miluju to na tom, že úplně jedno, jak se jmenujete, kolik máte roků, kolik máte peněz na účtu, já nevím, jakou máte barvu vlasů a očí. Nikoho to nezajímá. Jako jediný, co je zajímá, jestli to umíte nebo neumíte. A když to neumíte, tak vám řeknou, už příště nechoďte. Jo. A když to umíte, tak můžete zase přijít příště. Jo. A jako, je to prostě krásný. Jo. No a je to tvrdý a je to jako... Zjistíte, jsou národnostní rozdíly, jo? Že některý jsou hodný, některý ne. Jo? Že prostě parta ze severu Afriky dokáže udělat pro vítězství cokoliv. Jo? Prostě aspoň nezobecňuju, ale na základě zkušenosti 5 lidí, který jsem tam zažil, tak zobecnit můžu. Jo? Jako cokoliv. Jo? Vlastně jako, takže a co jako, no, to je fakt škola života. Jo? Jako, do očí vám ten člověk lže, aby vyhrál. Jo? Jasně, jo? Co se dá dělat. Bylo to skvělý. Takže mě to, Markéta to občas samozřejmě neviděla ráda, protože jsem tam toho času trávil hodně a častokrát jsem se vrátil vždycky s nějakýma drobnýma šrámama a zraněníma, takže ona mě vždycky vyhlíží a říká, že jo, co zase tentokrát. Jo. A jediný, čím jsem to spojoval, bylo, že jsem to vždycky spojil s nákupem, takže když jsem se vracel zpátky, tak jsem vždycky z fotbalu vezl aspoň nákup. No. Tak zase zpátky v lese, zase zpátky děláme přehrady. A tady už jsme zase zpátky v tom náměstí, který jsem vám ukazoval na začátku a ono bylo nedávno rekonstruováno a mě bavilo si prohlížet, že bylo rekonstruovaný skvěle. A že tyhle ty věci jsou tam navolno, že s nima ale nehnete, protože jsou strašně těžký. Jo, že vlastně jako překvapivé, já nevím, to snad musí být litina, jo, že to je jako těžší než normální železo, že s tím pohnout je fakt frajezina, ale jako jde to. Tohle je naše první cesta do jiného města a do města, který se jmenuje Fayetteville. My jsme si tam zašli na jídlo. Tam v jídelně jsem uviděl fotku Muhammada Aliho, což je pro mě nejdůležitější sportovec 20. století. A když jsem vyšel ven, tak jsem zjistil, že ta fotka je vlastně jako před tím barem, že? Takže jako vlastně vám to udělá radost. A ten důvod, proč jsme tam jeli, byl kvůli této fantastické stavbě. A tahle ta fantastická stavba bylo místo, kde nám dali očkování. Že? A to byl ten důvod, proč jsme tam jeli. A jeli jsme tam hodinu a něco.
A ten způsob, jakým to celý probíhalo, pro mě byl fascinující a strašně se mi líbil. Líbila se mi naprostá jako obyčejnost a civilnost toho všeho. Strašně se mi líbilo to, že my jsme přijeli, že jo, tehdy tady ještě možný nebylo se očkovat, jsme říkali, to by bylo skvělý, kdyby jsme mohli. Zjišťovali jsme, že jako první, co mě proběhlo hlavou, jo, jsem si říkal, no tak to asi nebude tak jednoduchý, že jo, máme nějaký cestovní pojištění, nejsme Američani, že jo, Bůh ví, jak to bude probíhat. Vůbec ne, bylo jim to úplně jedno, bylo to přesně obráceně, bylo to očkujme každýho, kdo se pohybuje na našem území, vždyť je to jasný, je to pro nás výhodný. Když jste přijeli do Ameriky, tak tam byla socha svobody, tam měla na sobě roušku a ta socha svobody na vás mluvila 28 světovými jazyky a říkala vám, že se tam můžete zadarmo naočkovat a prostě ať to uděláte. A když jsme to udělali, tak jsme potom o 3 týdny později tam měli jet znova a už jsme tam ani nedojeli, protože jsme došli do Walmartu, že jo, což je taková naše taková jejich horší IKEA. A tam jste vlastně přišli do toho Walmartu a tam se ozývalo kdokoliv, kdo ještě nebyl očkován a chce se nechat očkovat, prostě tak přijďte sem. Jo. Takhle to celý proběhlo a bylo to jako naprosto normální. A to, co se mi na tom strašně líbilo a čím tady teda lehce teďka trpíme, je, že za těch 7 měsíců, aspoň v tom, kde já jsem se pohyboval, to nebylo žádný téma žádného rozhovoru. Ty lidi řekli, ano, je tady nějaká komplikovaná situace, ta situace je složitá, pojďme se ji pokusit jako vyřešit, co nejjednodušším způsobem to jde a nejrychlejším a nejefektivnějším, takže kdo můžete, se očkujte a ano, dodržujte nějaký jako vzdálenostní rozdíly a prostě buďte opatrní a dávejte na sebe pozor a když bude zavřeno, tak bude zavřeno, když bude otevřeno, bude otevřeno a víc se o tom nikdo nebaví. Jako už pak jsem neslyšel o tom jako větu, 2 věty a rozhodně s tím nebyly spojeny žádné emoce. Žádný. Jo, jako jasný, normální situace. A mně nedošlo, jak je to skvělý, dokud jsem se nevrátil zpátky. Dětský hřiště, malý, který vám taky ještě několikrát ukážu, a který byl na tom samém náměstí, o kterém už jsem mluvil. A to náměstí bylo, teda to dětské hřiště bylo jako minimální, ale já jsem zjistil, že pro ty malé děti naprosto vyhovuje, že jim stačí něco minimálního. A tohle je strašně důležité, když jsou toho záchody. Když jsou toho záchody, jak tam prostě a jsou čistý, tak tam můžete vydržet jako celý den a není s tím žádný problém. Takže to ještě takhle opravdu vypadalo. Od začátku jsme tam byli sami, potom uvidíte později, že těch dětí tam bylo víc. A takováhle jako relativně nenápadná drobná věc ve stínu těch gigantických stromů, které už tam byly předtím, poslouží k tomu, abyste to mohli dobře používat. Tohle jsou malý železný takový válečky, které jsou umístěné na to kamenné sezení, proto aby to nemohli používat lidi na skateboardu. Zaujalo mě to, tak jsem to sledoval. Když jsme odjížděli, tak už tam nebyl ani jeden. Nevydržej, jo, jako chcete zamezit jako nějaký přirozený tendenci, ale samozřejmě to nedokážete. A mimochodem architekti mají takovou zásadu, ta zásada se jmenuje, ať navrhnete cokoliv, bude to použito jiným způsobem, než jste si představovali. Vždycky to tak je, ten život si najde cestu, jo. Nemá cenu se nad tím rozčilovat. Tady to jsou takové malé drobnosti, takzvaný scavenger hunt, jo, kdy tady sami je malá veverka a tohle jsou nálepky a ty nálepky tam mají písmenka a ty písmenka mají čísla a vy musíte najít celý jeho jméno a poskládat z toho body a když je všechny sečtete, tak to potom pošlete na nějaký server a můžete vyhrát nějaký peníze, nebo ne peníze, prostě něco, jo, ono nic nevyhrajete, ale několik hodin běháte po celém parku a hledáte oříšky, tak jak jsme to s Filipem xkrát udělali a s tím máte zábavu postaráno. A je to nálepka, která stojí nic a potom se slepí a už tam není a příště se tam nalepí něco jiného. Tady to je Filipův takový pohled na tady tekoucí vodu a z toho pohledu já jsem vycítil, že ví, že nemáme náhradní oblečení a příště už jsme ho měli. Tohle Markéta nerada vidí, ale to jsem říkal, jako tak to je způsob, jak rodiče hlídají děti na dětském hřišti. Takže tam byly 2 takovýhle houpací křesla. Jsem se schválně díval, jedno stojí $250 a takovýhle křeslo tam vlastně jako je a vy si tam můžete sednout a houpat se a hlídat dítě na dětském hřišti. A tady už teda náhradní oblečení máme, takže už od té doby to byla velká zábava. Tohle je můj nejoblíbenější kanál a viděl jsem ho poprvé v životě v Barceloně a od té doby, kdykoliv ho vidím, tak z něho mám radost.
A mám z něho radost, protože mi jednou Filip ujel na koloběžce a pustil se z prudkýho kopce dolů a já jsem ten kanál z dálky uviděl, byl na celou šířku toho chodníku a mě úplně jako vyděsila představa, že se mu tam to kolečko od té koloběžky zasekne a on se jako rozmázne na tom betonu. A když ho plynule přejel ten kanál, tak jsem se na něj šel podívat a uviděl jsem tohleto a pochopil jsem, že vám to kolečko do toho nezapadne, protože nad tím někdo přemýšlel. Normálně by to šrafování bylo, že vodorovně jako s okrajem a ta pravděpodobnost by byla tak 50 na 50. Když to otočíte o 45 stupňů, tak ta pravděpodobnost, že vám to kolo tam zapadne, je tak jako jedna tisícina. A je to normálně, je to jako jednoduchá myšlenka, která je aplikovaná po celém městě a najednou víte, že někdo nad něčím se myšlí. Já jsem mluvil o tom fotbalu, ale nechci mluvit jenom o fotbalu. To, co se mi strašně líbilo, je, že tam byla taková velká zelená travnatá plocha. Ta plocha byla perfektně udržovaná, patřila univerzitě. Univerzita se o ní starala. Starala se o ní dnes a denně. Já jsem ty chlapy pozoroval, co tam prostě jezdili s trakturkama, zašlapávali drny a dosypávali trávu a tak dále. Znamená, jako věnovali tomu velkou péči. Ale byl to otevřený prostor pro kohokoliv. Byla tam taková jedna malá bílá cedule, tady teďka neuvidíte, a na ní byly napsané pravidla. A ty pravidla byly úplně normální. Ty pravidla byly, kdo přijde jako první, má přednost. Kdo přijde jako první, může si vykolíkovat, jak velké hřiště uzná za vhodné. A kdo přijde jako druhý, může hrát na tom zbytku, co tam zbyl. Kdo přijde jako třetí, jako na zbytku. A tohle se tam běžně dělo, takže když třeba tam přijde člověk, který tam jde trénovat golf, tak si udělá jako pár těch kolíků, jo, a vyčlení si na 180-metrový odpal jako prostě svoje hřiště. Potom přijde parta 40 Afričanů, že jo, který jdou hrát fotbal, na kterým tam zbylo jako 20 metrů a jdou za tímhletím člověkem a dokážou ho přesvědčit o tom, že ten golf dohrál. Ano, byl tam první, ano, měl na to právo, ano, oni to uznávají, ale jako bylo by dobré, kdyby jako si to zbalil a ostatní dohrá fotbal. A tohleto umění diplomacie jsem tam pozoroval vlastně jako celýho půl roku a strašně mě to bavilo. Jo. Kdy jako ti první říkali, ale teď jako oni říkali, ano, je to pravda, je to pravda, jako máte přednost, ale zase myšlit. A potom jsem pozoroval kluky, kteří hrají kriket. Já miluju kriket od našeho pobytu v Británii. Poprvé v životě jsem to viděl takhle jako zblízka, jako naživo, vždycky jsem to sledoval jenom v televizi. No, tak ten míček to má nějakou váhu. Když vám ho někdo pošle jako proti vám, tak to není náhoda, že ty lidi jsou obandážovaný vším možným a kolem jsou klece, protože když jste dostali, jak vás to zabije. Že jo? A zase jako tyhle ty lidi přesvědčat o tom, že mají jít pryč, už jako je těžší. Jo? Ale jako taky to jde. Tak, já jsem na pár záběrech, to asi uvidíte, já jsem po rally nachodil velké množství pěšky a nachodil jsem to proto, jak jsem vám vysvětloval tu aplikaci na to půjčení toho auta, tak ta spočívá v tom, že vy si teda můžete půjčit celkem cokoliv, kdekoliv, od kohokoliv, ale musíte to vrátit na stejné místo. Takže tam jedete MHD, není to žádný problém, nebo vždycky jsem si našel nějaké místo a zpátky jsem chodil pěšky. Takže vždycky jsem jako odevzdal to auto, tak odsud jsem šel pěšky domů, což bývalo 1,5 až 2 hodiny pěšky. A já jsem celou dobu šel a díval jsem se a fotil jsem si věci a přemýšlel jsem nad tím, co vidím. A bylo to pro mě strašně poučný. A měl jsem to hrozně rád. Takže tady si třeba půjčuju Jeep a půjčuju si to zase v takové lokalitě, podobná jako ta naše. A vidíte jeden design, jedna střecha, jedny okenice, jedna fasáda. A já bych to rozhodně neoznačil za nudu, jak spousta lidí by řekla, jako to je nuda, to je všechno stejný. Ta zeleň to všechno zvládne. Jo, jako jakmile se do toho zapojí vlastně jako ta příroda a to postupné zarůstání a to měnění se v souvislosti s ročníma obdobíma, není žádný problém. Jo, jako vůbec to není o tom, že každý dům má být jiný a tak. No. Některé věci asi nebudu komentovat. Tohle je naše návštěva do Wilmingtonu za nově vytvořenými kamarády, za Natálí a Milošem a jejich dětma. Bylo to jako bezvadné setkání. Jako já jsem si tam vždycky pozoroval to, co mám strašně rád, a to, co mám rád, je teda nízký dům a vysoký strom. Takže mimochodem je to skvělý, myslím, poučení, že když máte velký pozemek a na tom pozemku máte prostě vzrostlý stromy, tak můžete mít malej dům. Jo. Nemusíte mít velký dům. V Česku je to v obráceně. V Česku jsou velký domy na malých pozemcích. Jo. Ale,
Tohle je moje oblíbené auto od dob seriálu Odpadlík a druhého hlavního hrdiny Bobbyho Sixkillera, který s ním jezdil. Takže Hummer neboli Humvee, auto se spotřebou tanku. Že? Ale co mě fascinovalo je, že stojí na regulérním parkovacím stání a je tam zaparkovaný naprosto správně. Že? Takže prostě pochopíte z toho, že ten prostorový standard je fakt trošku jiný. Jo? Nebo ještě ho miluju kvůli filmu Skála, jestli znáte film Skála s Seanem Connerem, jestli neznáte, tak to auto v něm hraje důležitou roli. Další takový moje oblíbený téma, a především na těch dvou krajních fotografiích, a je to ze čtvrti, která se jmenuje Boylan Heights, což je čtvrť, která vznikla na začátku 20. století a dneska obsahuje jednotlivý malý rodinný domy. A mně se tam líbily tři věci. Líbilo se mi, že každý dům má verandu. Vlastně ano, můžete asi správně namítnout, veranda je věc, která se hodí pouze do určitých klimatických prostředí. Já mám chuť vám to rozporovat a mám pocit, že veranda se hodí kamkoliv. A že prostě to je tak skvělá věc, že kdybych někdy stavěl rodinný dům, tak by musel mít verandu a ideálně dvě. Jako vlastně nechápu, jak může být dům bez verandy. Tak to je první věc. Druhá věc je, že jsou tam zrostlý stromy zase, jo, že hrajou důležitou roli. Když jsem vkládal tyhle ty fotky, tak mi občas vždycky někdo napsal, no a co pojišťovna, co spadnutá větev a co prostě starost o listí a tak. Všechny tyhle starosti tam nejspíš jsou, ale ty stromy jsou tam taky. A třetí nejdůležitější věc, absolutní absence plotů v kontaktu mezi soukromou předzahrádkou a veřejným prostorem. A na to samozřejmě mám kamaráda Maxima Velčovského, který říkal, místo plotu je tam zvuk nabíjené brokovnice. A na tom samozřejmě něco je. Jo? Protože když tam najdete zapíchnutou malou cedulku a na té cedulce je napsáno Armed Response, tak jako i kdybyste měl jako nějaký úvahy o tom, že se budete podívat na ten pozemek, tak to neuděláte. Ale já si myslím, že to neuděláte ani tak, že jako, když se prostě pohybujete tady po tomhletom chodníku, tak vás jako nenapadne tam někomu lézt. Jo? A ty lidi tam nelezou, ale není tam ani 3metrový plot se zalitýma střepama do betonové vrchní části. A mimochodem já mám několik fotografií z Prahy, kde ty ploty jsou dva. Jo? Jako z jedné strany sousedů a z druhé toho dalšího člověka. Mezi nimi má ještě 0,5 metru díra. Jo, vlastně. On má takovýhle plot, no já chci větší plot. Vlastně. Tady taky jsou ploty, jsou relativně malý a jsou vždycky v té zadní části toho domu. Jo? Když prostě potřebujete si vymezit nějakou svoji zadní zahradu, ale není to před tím domem. A když to vidíte 10 000krát a vidíte to u obrovských domů, u drahých domů, u exkluzivních domů a vidíte to jako naprostý standard, tak jako to na vás zapůsobí. A není to, že ty lidi by neměli psy, mají psy. Není to, že by neměli malí děti, mají malí děti. Není to, že by neměli auta, mají auta. Jo? A stejně nemají ty ploty. A pro člověka, který pak se tím městem pohybuje, to je vlastně zásadní věc. Jo? Jako to, jak to na vás působí. A poslední věc k této čtvrti, k té čtvrti Boylan Heights, mně se líbilo to, a tohle já miluju, když se ocitnu v prostředí, kde všechny věci jsou stejné. Tím, že jsou stejný, myslím, že mají zhruba stejnou velikost, mají verandu, mají zhruba stejné umístění na pozemek, nemají ten plot, mají vysoký strom, jo, jak kdyby a tak dál. A přitom každý je jiný. Nenajdete tam jediný stejný dům. Všechny ty domy mají nějakou určitou míru svobody, jo, ať už v barvě, v materiálu, v konkrétní velikosti, v členění oken a tak dál. Takže je jasný, že je možný kombinovat obojí. Že je možný kombinovat tu individuální různost a tu vzájemnou souvislost, která vytvoří jako nějaký pocit sounáležitosti. A že to nejsou protiklady a že můžete mít buď jedno nebo druhý. Můžete mít obojí. A to mi tam dělalo hroznou radost a díval jsem se na to pravidelně. Tohle jsou takové moje běžné cesty na kole na fotbal. Když jsem měl třeba 10 minut navíc, tak jsem měl vlastně jinudy než normálně a občas jsem se díval, jak to město vypadá. Tohle je můj oblíbený detail. Tohle se stane kdekoliv ve městě, kde netěsní okap. Jakmile z toho okapu začne vytýkat voda, tak ta voda se vpije do té fasády a v té fasádě začne něco růst.
Tohle je otočený o 90 stupňů, ale zase tak moc to nevadí. Je to knihovna od Snohety, od vynikajícího norského studia Hunt Library. Knihovna, kterou se Markéta zabývala ve svém doktorátu. A je to teda knihovna, kde si zrovna Filip prohlíží automatizovaný sklad s robotem, což je to, co chtěl Jan Kaplický pro knihovnu na Letný. Tak tady je to zrealizovaný. Tady spolu hrajeme disc golf, což se dá samozřejmě hrát i v České republice na mnoha místech, ale tam je to jako častý a je to jako v krásných prostředích, kde najednou máte důvod zase jako někam vstoupit a něco prozkoumat a strávit nějaký čas. A když nemáte nešikovného tátu, který to hodí do bažiny a půl hodiny to nemůže najít, jo, a tak je to prostě velká zábava. A tohle je důležitý záběr z toho našeho hřiště, kdy jsme zjistili, že tam je umělý osvětlení. Což jsme nějakou dobu nevěděli. A pak jsme zjistili, že tam je taková krabice a když na ní pořádně zatlačíme, tak si dokážeme rozsvítit. A potom v druhé polovině našeho pobytu to se stalo fungovat. Ale za tu dobu, kdy to fungovalo, to bylo zlepšení našeho života o 1000%, protože najednou večer už není takový vedro, tam bylo obrovský vedro a obrovská vlhkost a už je příjemněji, trošku fouká vítr a vy si prostě jenom zapnete a můžete hrát cokoliv a je to skvělý. To jsou takový různý žánrový záběr. Já mám hrozně rád stožáry vysokého napětí. Hrozně mám rád v krajině. Běžně se na tom s lidma nezhodnu. Spousta lidí si myslí, že to je hnusný. Já si myslím, že to jsou krásné konstrukce. A kdykoliv je vidím, tak z toho mám radost. To jsou ty kanály, o kterých jsem mluvil. Pardon. Jo, takže to nejsou malý díry. Tohle jsou takový běžný záběry, co se mi naskytovaly vždycky, když jsem dohrál fotbal. Tamhle Filip zjistil, jak funguje páka, že když je větší a těžší a sedne si blíž, tak holčička může být menší a lehčí a bude dál a budou vyrovnaný. Tak to je taková praktická výuka statiky. Takovýhle věci jsme občas tam viděli na našem oblíbeném náměstí, kde najednou se tam ocitají takovýhle věci, se kterými si můžete hrát a potom to po vás někdo uklidí. Nádherný muzeum v Severní Karolíně. Toho kulturního života tam zas moc není, ale to muzeum je skvělý. A tady já jsem měl velkou radost, že vstup je vždycky zvýrazněný stromama, takže podle stromu poznáte, kde je hlavní vstup. A okamžitě po vstupu jsme tam objevili tohleto dílo, což je práce dvojice Stanislav Libenský a Jaroslava Brichtová. Tak vlastně máte radost, jako že vidíte českou stopu v takovémhle území. A tady jsem si fotil takový záběr, jak si Filip hraje s vodou a sochou a v atriu a vzpomněl jsem si, že takhle jsme si hráli v Barceloně o pár let dřív. No. Velká zahrada, v zahradě jsou zase věci různý a ty věci jsou taky pro děti a tohle jsme nevěděli úplně přesně, co to je, až jsme si tamhle někde přečetli, že nemáte šplhat nahoru na prase, tak jsme pochopili, že to je prase. Tohle je naše návštěva v Durhamu a na univerzitě, kde vlastně Duke University, kdy máte pocit, že jste se ocitli v areálu Harryho Pottera, akorát, že teda v roce 1930 a je to všechno jako takováhle jako falešná gotika. A já, když jsem byl student, tak jsem byl vždycky vytrénovaný v tom, že tady ty falešný neostyly jsou jako blbý, jo. A proto třeba nevím, když studujete architekturu, tak většinou nemáte rádi třeba obecní dům, protože jako on byl sice fajn, ale postavený o 15 let pozdě. A mimochodem ta dobová kritika na tom nenechala suchý jako vlas, jo. A pak uplyne 100 let a každému je to úplně jedno, jo. Takže jako nakonec jde o to jenom, jaký to prostředí je a jestli má nějaký kvality nebo ne. Všechno je stejný zase, jo, těžký se orientovat a nakonec zjistíte, že na orientaci vám stačí jedna dřevěná lavička, která má různou barvu a díky tomu přesně víte, kde jste. Takže jako pomocí malých drobných věcí dokážete zorientovat někoho mnohem líp než pomocí velkých věcí. Tohle jsem si uvědomil, když jsem slyšel rozhovor, kde mým rodičům volala nějaká návštěva
a tam v tom telefonu se ozývalo, jako, že se ztratili a potřebovali jako by, jako nás najít. A můj táta, architekt, urbanista, si to vzal a říkal, na konci pohledové osy jako je kostel, jo, prostě ten je vidět jako ze vzdálenosti 1 kilometru a to potom jako zahnete. Jo, a úplně jako jsme vycítili, že na té druhé straně jako se, nějaká odezva jako nenastává. A moje máma přišla, že ho vzala ten telefon a říkala, dej to sem. Tam je Masna, jo, tyho, za Masnou se prodávají boty, jo, prostě a za botama tam už doprava a tam to je, jo, říkají, díky, máme to. Vlastně, takže, a, takže my jako občas žijeme v nějakém zvláštním světě, jo, jako do kterého jako jiní lidi nemají přístup. No, tak. Tamhle to je divák našeho fotbalového zápasu, jo, takže jako vlastně jsou jako, jako krásný momenty, kdy kdy máte pocit, že aspoň nějaký publikum máte. A zase se budu opakovat, jo, ne, že by ta architektura byla špatná, mimochodem je to všechno dřevostavba, jo, když jsou tam cihly, tak je to jenom páskový obklad, anebo jsou to takové jako tenký lícovky, takže i když to vytváří dojem, jako, že to je jako zděný, tak to není zděný, jediná zděná věc je komín, jinak je to všechno dřevěný, ale zase ta zeleň má prostě takovou roli, že ten dům je prostě vedlejší. A tady se Filip postupně osměloval s dětma, tady jako, i když neumíte jazyk, tak dokážete říct ty nejdůležitější věci. A zase jsem hrozně mě bavil sledovat ty různý druhy sportu, jako ve veřejném prostoru. Tady zase jsme zpátky u potoka. A jsme chtěli jít do bazénu, ten bazén byl zavřený, takže Filip byl strašně smutný, ale naštěstí jsme tam našli Mont Everest a u Mont Everestu jsme strávili půl hodiny a všechno bylo v pořádku. A zjistíte, že největší kontakt mezi soukromým a veřejným je poštovní schránka. Že to je takový to jako nejbezprostřednější setkání. Mimochodem, vím, že je to natáčený, ale jako off record, já jako student architektury, když jsem chtěl navštívit rodinný dům, který nikdo by mě tam nikdy jako nepustil, tak když jsem viděl, že jsou ve schránce noviny, tak jsem šel vždycky. V Holandsku, v Belgii. A vždycky jsme zamávali do bezpečnostních kamer a celý dům jsme si zvenku prohlídli. A jako studenti architektury jsou neskutečně otravná, jako verbež. Jako vlastně, takže kdybyste si náhodou někdy chtěli navrhnout jako dům od dobrýho architekta, tak na tohle opatrně. Jo. A mám jednoho dobrýho kamaráda, který vždycky jako seká trávník a tam je exkurze studentů a ty se ptají, jestli jako by je nepustil dovnitř. A on říkal, hele, já bych rád, ale já jsem jenom zahradník. A tady je to dětský hřiště, který už jsem vám ukazoval. A na začátku, když jsme tam seděli v těch houpacích kveslech, tak jsem byl taky jako spokojený, jo, jak je to všechno takový dobrý a bezpečný, jak je to v té Americe, všechno, jako jak na tom myslej. A to všechno trvalo pouze do momentu, kdy Filip zjistil, že je možný jako lézt po druhé straně toho zábradlí, že jo, s klukama jako tady na dobrodružných výpravách. A mě jako vstávaly vlasy hrůzou na hlavě, ale pak jsem si vzpomněl na svoje dětství a vzpomněl jsem si na to, jak nám z betonu postavili bludiště o 3metrových zdech a měli představu, že budeme běhat dole v tom bludišti. A my jsme zjistili, že se dá běhat po těch zdech jako nahoře. A to bylo teda moje dětství. A když mi pak bylo 18, tak jsem se tam jako šel podívat a jako fakt jsem kroutil hlavou nad tím, že tam nikdo nezemřel. Jo. Ale krátce poté také to hřiště bylo odstraněno. Takže dneska už je tam jiný. Dělalo ho mimochodem studio Element a je moc pěkný. Zase cesty z fotbalu a tohle je jedna z našich dvou verand, místo, kde jsem napsal teda knížku a 2 měsíce v Lisabonu. Cesta k oceánu několikrát. Asi znáte dneska populární seriál Netflixu Outer Banks. Outer Banks je lokalita, která byla 2,5 hodiny autem od místa, kde jsme bydlili, takže jsme tam, myslím, jeli celkem dvakrát a bylo to nádherný. A až později jsem se dozvěděl něco, co vám za chvíli ukážu. A mě tam strašně bavilo, vzpomněl jsem si na Roberta Venturiho a na to, že označník je vždycky důležitější než budova. Protože budova je nezajímavá, ta je vždycky stejná, je někde jako stranou, ale označník může být po každé jiný. Jo? A ten jako vlastně dává najevo, co je důležitý a kolem je parkoviště. Tamhle vzadu někteří z vás vidíte tu bílou ceduli, o které jsem mluvil, na které byly napsané ty pravidla toho, co můžete na tom hřišti dělat. Jo?
bez toho. Jo, já jsem si potom vyvinul takovou zvláštní úchylku číst si, co na těch označnicích je. Jo. Tohle byl jeden z mých oblíbených. Tam je napsaný název toho motelu a tady je napsaný, vy to umíte přečíst, jo? In God we trust. No. A tak jsem si říkal, to je odvážný. A pak jsem to obešel z druhé strany, že jsem jako, že to znamená, že už tam nejsou volný pokoje, že jo? Ale jako chvíli jsem si říkal, jasný, jo, tak jako i takhle možný jako komunikovat. A vlastně mě se strašně líbí tady ten právě ten americký princip, jakože autem zajedete až dovnitř, že jo? Takže tohle je typický motel a ten motel je, že tady teda spíte, tady máte malou verandu a celou si ji zablokujete tím svým prostě autem jako o váze 2 tun. Jo? Vlastně, tak. Životní styl. Na Outer Banks jsou majáky. Jsou tam nádherný majáky. A já, když jsem si je prohlížel a občas jsem si nějaký vyfotil, tak jsem si říkal, tyjo, jako já vlastně jako architekt jsem zvyklý na to, že neexistuje věc, na který by se jako všichni zhodli, že to je jako super. Jo? Jako, že prostě, jo, všichni by řekli, to je paráda. To prostě neexistuje. Tak jsem si říkal, no a ten maják, tyjo, to je prostě, tam možná jako, tam by to šlo, ne? Jako maják, to se musí jako líbit každému. Tak jsem to dal do Google, existuje speciální fobie z majáků. Jako, jo, prostě. Takže existuje skupina lidí, která prostě nenávidí majáky. Takže prostě, zase jsem jako narazil. No. Takže není to tak zhoda, neexistuje. A tohle jsou záchody, tohle je dům strážce majáků, jsou prostě krásný. Já miluju takový rozhraní, jo, kdy voda, která se nehýbe, je teplá, písek, voda, která se hýbe, je studená, nad tím voda, která je v nějakém jiném skupenství. Všechno je to poskládané takhle jako za sebe. Strašně to mám rád. A to, ty příchody jako k tomu oceánu, to zjistíte, že jo, když já jsem viděl moře poprvé, když mi bylo 12 let, tak se toho nikdy nezbavíte do konce života. Jako vždycky jako je to prostě skvělý. A uvědomoval jsem si to moc krát, kdy třeba někde jsem prohlížel skrz jako úplně mimořádně hnusný domy, jsem vzadu zahlídnul oceán a okamžitě víte, že to je skvělý. Jo? Že zapomenete na všechno, co je předtím. Tamhle Markéta, tady takhle na malý písečný duně v takovém národním parku vlastně i vlaje. Že? A vlastně taková ne šála, ale šátek a tam se honí ty mraky obrovskou rychlostí a je to jako nádherný. Tak jenom, jo, že takový prostředí různý, že takhle se nám prostříhávali a já jsem to měl rád a že jako chvíli je to takhle a chvíli je to takhle. A mimochodem, tohle se mi vždycky jako hrozně líbilo. Je to dřevěný obklopení obrovských kontejnerů. Občas se tady válí nějaký nepořádek kolem, jako není to nic moc. A abyste to vyvážili, tak u toho postavíte, jako vysadíte strom. Mně to přijde normální uvažování, taky bych to tak dělal. Jo? Takže jako když chcete ty kontejnery trošku zlepšit, tak tomu dáte strom a hnedka je to lepší. Verandy, minimalismus, krásný, bez architektury ještě lepší. A pak přišla důležitá změna našich životů, otevřeli nám venkovní bazén a ten bazén nebyl teda vyhřívaný, ale měl v podstatě stejnou teplotu jako vzduch a my jsme několik měsíců trávili u bazénu a učili jsme Filipa plavat. A já jsem mu to občas četl nějakou knížku a Markéta chodila každý ráno, když my jsme ještě spali, si zaplavat. A tak se nám to líbilo, že prostě začínáme přemýšlet nad tím, jak to zařídit, aby jsme to v našich životech mohli mít častěji. No. A já jsem to prohlížel celou dobu a vlastně až když jste 4 měsíce u toho bazénu a do toho bazénu koukáte každý den, tak teprve začnete vidět, co jste do té doby nikdy neviděli. No. Tak. A zase na univerzitě, jo, vidíte, jak se to trošku pozměnilo to prostředí oproti těm prvním dojmům v tom březnu, tady už jsme někdy v červnu a vlastně je to jako malej ráj, jo. Je to vlastně fantastický prostředí. Kdykoliv si Filip sundá boty, tak já vím, že se tam cítí dobře. A pozoruju to od jeho celého. Když mi říká, tato, můžu si sundat boty? Říkám, dobrý, jako bude to nadlouho.
Taky změna, nám nainstalovali takovouhle věc, tak jednou za čas jsme ji chodili používat. Vidíte, že najednou pak to začne kvést, začne to kvést jiný, než byste čekali. A tahle věc byla důvod, proč jsme do lesa chodit přestali. Zábavní park Pullen Park, 16. nejstarší zábavní park na světě, kam jsme pravidelně chodili. Filipovi se tam strašně líbilo. A já jsem si třeba při tom prohlížel konstrukci toho pavilonu, která je poskládaná z jednotlivých fošen dřeva. Ty fošny jsou malorozměrový. To znáte asi, prostě americký způsob stavění. Nemáte žádný dlouhý, drahý krokve a dokážete to vyskládat z těch malých kusů a je to prostě krásný. Tohle je po dešti, kde z toho rozpáleného asfaltu se zvedá pára a je to nádherný. Tohle je po dešti před fotbalem a prostě je to jako lepší než oblouk ve Wembley od Normana Fostera. Já jsem na fotbal jezdil na kole a jezdil jsem na kole sám a na konci už jsme byli tři. No, tak. Tohle je můj spoluhráč Boja z Keni a to prostě to bylo jako muž mnoha talentů a to mě vždycky fascinovalo, jak začal drobně pršet, on šel s tím dešníkem, aby prostě si nenamočil kopačky a až poté prostě zaklapnul a začal hrát. A jak jsem říkal, tyho, mě začaly bavit ty komunikace, vlastně, takže tohle je benzinka, která říká, že si tam můžete koupit galon jako za $3 a pod tím je napsaný, že Bůh je větší než tohle všechno. Jsem si říkal, asi jo. jako mě to zní celkem přesvědčivě. A tady jsem pozoroval pomalu se propadající stavební stroj, protože jako nikdo nevypnul tady ty ostřikovače, vlastně, takže když dělníci odešli na oběd, tak to pořád jako zavlažovalo jako tady tu díru, že jo, a najednou prostě ta hlína se začne propadat a ta věc začne zajíždět dozadu. Jako, tak. A to půjčování těch aut bylo zábavné, tohle je taková běžná ulice v Rally, teda jako mimochodem, jo, tak... A to půjčování těch aut se častokrát odehrávalo takhle, jako opravdu jako Airbnb, takže vám prostě SMS-kou někdo řekne, na klice je zámek a kód má tolik a prostě odemkni si to a jeď a pak to vrať zpátky a kód tam dej takovejhle. Tohle je speciální rostlina, která se jmenuje kudzu a úplně mě to fascinovalo si o ní přečíst. A je o tom spousta článků a publikací a knih. A najdete určitě článek, který se jmenuje Kudzu, rostlina, která sežrala jich. A je to jako rostlina, která původně se používala na zastavení eroze půdy, protože se hrozně rychle šířila, ale její slabina je, se šíří tak rychle, se nedá zastavit. A dokáže obrůst úplně cokoliv. A většinou to, co obroste, následně umře nebo se zhroutí. Takže způsobuje obrovský problém. Tohle jsem vám chtěl ukázat pár takových záběrů z noci, vlastně z té naší lokality a berte v potaz, jakože ten fotoaparát strašně přesvětluje, takže takhle to tam jako nevypadalo, ale ten zdroj toho umělého světla je naprosto limitovaný a v 90 případech ze 100 je umístěný na ty soukromé objekty. Takže to jako nejsou veřejný zdroje osvětlení, ale vlastně ten dům si přisvětluje, že jo, na to bezprostřední okolí toho svého vlastního domu a jinak je tam tma. Jo, což možná na nějakém potom dalším záběru bude trošku vidět. Jo, takže takhle u schránek a u odpadkového koše, tak to je takový jako zdroj světla a vy 50 metrů kolem něco málo vidíte a pak zase o kus dál už nevidíte nic. Stopky. Kdo z vás byl v Americe, tak to zná. Tam v podstatě nejsou hlavní a vedlejší ulice. Kdykoliv dojde ke křížení, tak jsou tam 4 stopky. Všichni musí zastavit a rozjíždějí se v tom pořadí, ve kterém tam přijeli. Když projíždíte takovou obytnou čtvrtí, tak je to docela jako svým způsobem nepříjemný, protože zastavujete po každý, bez ohledu na to, jestli tam někdo je nebo není. Ale je to super bezpečný. Protože jako jediné, co se vám může stát, je, že se srazíte s někým ve velmi malé rychlosti. Nemůže se stát, že někdo si myslí, že je na hlavní a není a prostě jako dojde jako k této srážce. A po nějaké době si na to zvyknete a začne vám to hrozně vyhovovat.
Markétina přednáška na univerzitě a zase intenzivní déšť. Takhle vypadá ten večer normálně bez toho přesvětlení tím fotoaparátem, takže jako opravdová tma. A tohle je taková moje pohoda jako po fotbale, kdy si sednete tady na aroch asfaltu u obchodního centra, do toho vám jako bliká takovýto světlo, jak z nějakého hororu. Jste tam jako úplně sami a sníte si sendvič a jdete zase domů. Jako jo. A já mám takovou nějakou asi úchylku a celý život se s ní budu potýkat a budu se potýkat jako s váma, jako s publikem třeba kolikrát. Já mám rád obyčejné věci. A mám je radši než ty neobyčejný. Jakože vlastně jako nějak mám problém s tím, že jako jedete někam, protože tam musíte vidět něco jako dehberoucího. Mě to vlastně jako nezajímá. Jo. Mě mnohem víc zajímá jako vjet do nějakého prostředí, v tom prostředí, úplně se do toho prostředí ponořit a trávit v něm nějaký čas a dívat se kolem sebe a užívat si jako normálního prostředí bez ohledu na to, jestli se mi líbí nebo nelíbí, jestli je mi blízký nebo není blízký. Zajímá mě, jako, co ty lidi dělají, jak se chovají, jak žijou a nikdy se tam nenudím. Takže jako, ale jako potom se mi to těžko vysvětluje a chápu, že existují jiní lidi a když jsou jako jiní lidi, tak my se pak nezhodneme. No. S tímž teda nemám problém, jo? Jako, nebo necítím potřebu se zhodnout jako s každým. Jo? Tam na ukázku, jako jaký auto si můžete půjčit, jo? Můžete si půjčit auto, jako, kde opravdu si připadáte jak v nějakém retro muzeu. A je fakt, že jako s každým tím autem jsem měl vždycky nějaký drobný problém, jo? Že vám vlastně něco zhasne za jízdy a někdy vám to zhasne úplně a tak, ale jako vždycky jsme nějak dojeli. Tohle neuvidíte, ale hrozně se mi to líbilo, je to v hotelu a tam jsem si to vyfotil a tohle je to Outer Banks. Outer Banks je taková strašně dlouhá písečná kosa, která má na délku určitě přes 100 kilometrů, možná i víc. A je to vlastně jako takový území, který je jako mezi oceánem a vnitřním oceánem, odtud ten název Outer Banks. A vy stejně vidíte, že jsou tady takový jako malý nápisy a ty nápisy, kterých je tam fakt hodně, tak to jsou všechno ztroskotané lodě. Jo, tak odtud důležitost majáku, jo, následně. A tohle jsou taky momenty, které já mám rád, tak když jsem mluvil o té jako neobyčejnosti, tak pak najednou vidíte jako něco neobyčejného a strašně se vám to jako líbí, jo? Tak dáte si jako super, ale potřebuje to něco, aby prostě jste taky mohli něco odvést, jo? A jako když jedete na tu dovolenou, takže tohle to bez toho jako už tak úplně skvělý není, jo? A ono dohromady taky ne, jo? Takže jako to jsou taky ty momenty, kdy jako opravdu jsme pozorovali s Filipem, jak tady ten člověk parkuje přes tři parkovací stání, aby se tam s tím letím vešel a pak jako spokojeně to teda konečně odpojí, že ubytuje se a večer se může jako frajersky projet. Jako jo, vlastně, ale a já když jsem na to téma udělal jednu takovou přednášku, říkal jsem, že jako existuje auto, který je rychlý, existuje auto, který je nízký, existuje auto, který má velký kufr, existuje auto, který má náhon na všechny čtyři kola, existuje auto, který má skvělý poměr mezi spotřebou a dojezdem, jo, jak kdyby prostě a tak dál. Takhle vám vyjmenuju 20 kategorií různých aut a prokletí architektury je, že lidi by chtěli, aby uměla tohle všechno. Jakože ne, to je prostě jako, že vypadá dobře, ale zároveň, aby umělo ještě tohle, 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 tohle a to je nemožný. Jo. Takže vždycky je z toho zklamání. Jo. Vždycky jako, dyť, ale to prostě jo, mělo umět ještě tohle. Tak tohle už jsou takový jako žánrový obrázky z těch mých pěších cest od půjčení auta zpátky domů, většinou ve velkém vedru, ale jako třeba mezi 10. dopoledne a 1. odpoledne a já jsem z toho občas natáčel nějaký videa, kdyby vás to zajímalo, tak na MOL TV najdete moje takové videoblogy, kde celá řada tady těchto postřehů je nějak zhrnutých. A nebo kdybyste byli hodně velcí fanoušci, tak se můžete podívat na můj Instagram a tam najdete záznamy živých přenosů, který jsem častokrát dělal tady z těchto cest jako pěšky jako můžete se do toho ponosit jako na poměrně dlouhou dobu. Myslím si, že vás to nebude bavit, ale vlastně jenom říkám, že to je k dispozici. Majáky, duha, tenhle dům se mi strašně líbil. A nejenom ten dům, ale strašně se mi líbilo, jak si prostě udělal to prostředí kolem sebe. Jo. Tomu prostě říkám jako soukromí. Takže. A nebyl jako opuštěný. Jo. To jako ty lidi tam bydleli a jsem si říkal, tady to uvidíte nejlíp. Jo. A to vrátím zpátky.
Ale jako... Vlastně, ano, bydlím uvnitř takovýhle čtvrti, ta čtvrť není nic moc, ale to neznamená, že se tam nemůžu cítit, že jsem tam sám. Skvělý. Vlastně proto mám pochopení. Filip má ve školce ve znaku dráčka, takže tady ukazuje dráčka a ukazuje ho na strašně důležitém místě. Ukazuje ho na místě na Outer Banks, kde bratři Wrightové poprvé zlétli s letadlem. A já jsem se do toho začetl, do celého toho příběhu a nemám čas vám celý vyprávět, ale úplně jsem z toho měl husí kůži a strašně se mi to líbilo. Jako to byly neskutečný frajeři. Takže pokud to neznáte jako detailně, tak si doma sedněte a přečtěte si, co to znamená první let bratří Wrightů ve Spojených státech. Jako celý ten příběh, co zatím je. A jenom udělám takový drobný jako nalákání. Já jsem kdysi viděl výborný rozhovor s jedním skvělým grafickým designérem a ten novinář, co s ním dělal ten rozhovor, tak mu říkal, vy jste skvělý, jako strašně odvážný grafický designér. A on říkal, moment, můžu vás zastavit, jako jo. Vy říkáte odvážný grafický designér? To jako, že prostě sedím u toho počítače a říkám si, patkový fond, bezpatkový fond. Říkal, já jenom bych vám chtěl říct, že můj táta byl testovací pilot. A to spočívá v tom, že vám dají letadlo a řeknou, běžte vyzkoušet, jestli letí. Jo. A on říkal, můj táta byl odvážný člověk. Jako, já nejsem, jo. Já jsem grafický designer. Jo. Prostě, takže jako, opatrně na ty slova. Jo. A tyhle dva frajeři, prostě, co milovali cyklistiku a plachtění, jako, tak si řekli, že by se to dalo zkombinovat a začali přemýšlet, jako, kde ve Spojených státech by našli písečnou dunu, na který fouká vítr jedním směrem a mohli by to z toho kopce rozjet dolů. Jo. A 7 let to dělali bez motoru a když přišli na to, jak vyvinout systém ovládání toho letadla ve 3 různých osách, tak na to namontovali v podstatě motor ze sekačky o váze 70 kg a pustili to dolů. Jo. A během jednoho dne ten první z nich jako nejdřív uletěl 12 vteřin, potom 13 vteřin, potom 15 vteřin a ten poslední letěl minutu a uletěl 400 metrů a vy to tam na tom místě uvidíte všechno jako dokonale označený a potom tam na nějakém záběru tam ještě možná bude, jsme tam byli po druhý a prostě jestli z toho nemáte husí kůži, tak už nevím z čeho. Jo. A ve 2 malých hangárech tam z takových latěk a z hedvábí prostě skládají tu věc a chodí to spolu testovat. Jo. Rok 1903. Jo, a tohle, co následovalo, bylo prvních 7 let předtím. Tak tohle je záběr z hora. A tamhle jsou ty jejich 2 hangáry, ve kterých to stavěli. A tady jsou označníky, kde... A tohle všechno byla písečná duna. A protože to odfoukne vítr, tak je to dneska zazeleněný. A je to způsob, jak to uchovat pro všechny generace a pro všechny lidi, co to můžou navštívit. A tamhle v krásném malém muzeu je to letadlo vystavené. A jako... Něco tak křehkýho a jemného a krásného jsem dlouho neviděl. Tohle je jeden z nejlepších jako vstupů a oplocení pozemku, co jsem v životě viděl. Jako vstupu k rodinnému domu, který se nachází tady někde. A takže to je jediný plot, co oni mají. Jako na jediném místě, kde jsou malý schody zatím a všude jinde ten plot není, protože tam byste prostě našli. Jo. Tak, perfektní. Tohle je lavička, která je v soukromém prostoru, ale je otočená do veřejného prostoru tak, abyste ji mohli používat jako ve veřejném prostoru, ale dali ji k dispozici někdo na svém vlastním pozemku. Jo, tady vidíte ten vstup do toho domu, že jo? Takže projdete brankou, sejdete po schodech dolů a to je prostě samostatný rodinný dům. A během doby, co jsme byli v Americe, tak jako zemřel tady hrdina mýho dětství, tak jsem vám ho sem chtěl dát jenom. Protože prostě jsem u toho vyrostl a úplně jako jsem to miloval, všechny ty jeho věci. Zjistil jsem, že jsem viděl asi přes 50 filmů, celkem z 80. A to je prostě nedostižný ideál. Že jo? Nedostižný ideál je člověk, který hraje ve všech různých filmech. Některý jsou skvělý, některý jsou průměrný, některý jsou blbý, ale on nikdy není trapný. Jo? A to prostě... To by člověk si strašně přál, ale nemůže se vám to podařit. Že? A někdo to potom říkal a říkal, že takový dnešní jako známý herec je vlastně jako obyčejný člověk, který ve filmu působí jako Superman, kdežto Jean-Paul Belmondo to měl v obrácení. Tak tohle byla věc, která mi udělala strašnou radost a tohle já mám hrozně rád. Prostě příroda má vždycky přednost, takže když je tam velký strom, tak se musíte domluvit se soukromým vlastníkem a musíte mu ten prostě schodník natáhnout na jeho pozemek, ale ten strom kácet nebudete, že jo.
Všechny dětské prvky mají stínění normální. Jo, tak ano, je tam větší vedro než u nás, tak ale stejně. Tak, krátká odbočka do New Yorku. Já jsem říkal, že New York ukazovat nebudu, ale tak jsem ukázal, jenom jsem chtěl ukázat tuhletu věc. Je to do jisté míry hodně kontroverzní věc. Je to takzvaný The Vessel od Thomase Hedrwicka. A je to stavba, která se otevřela před 2 lety. Já jsem ji před 2 lety navštívil. Následně v ní 3 lidi spáchali sebevraždu. Ten dům se zavřel. Následně po půl roce dohadování se znovu otevřel. Otevřel se tak, že nemáte možnost si koupit vstupenky samostatně. To znamená, musíte tam jít minimálně ve dvojici, aby vás někdo pustil dovnitř. To byl jako dlouze promýšlený způsob, jak prostě snížit riziko sebevražd. Okrátce poté tam kluk skočil prostě jako čtvrtý s celou rodinou, prostě, která tam s ním společně byla, a zavřeli to znova. A pokud se nepletu, tak je to zavřený. Jo. A i když nevím, jestli ještě není nějaká další změna od té doby. A za mě je to prostě fascinující zážitek, fascinující architektonický zážitek. Spousta lidí to kritizuje, že to je pouze věc, která přitáhne pozornost, tak abyste jako za drahý peníze pronajímali a prodávali průměrný kancelář v okolí. To je pravda. Ale ten dům nebo ten objekt, což je taková jako zvláštní narcisistní vyhlídka, ze který se díváte sami na sebe, protože jako to okolí tak zajímavý není. Takže to není vyhlídka do okolí, to je vyhlídka dovnitř. Jo. Ale tohle jsou prostě vážný témata. Jo. Může za to architektura, nemůže za to architektura, může to architektura nějak ovlivnit? Já bych řekl, že jako ne, ale jako je to jako téma. Mimochodem v Praze máme Nuselský most, jo? A pod Nuselským mostem máme nádhernou věc od Krištofa Kintery, což je lampa, která nesvítí dolů, ale svítí nahoru. Schválně se na ní někdy zajděte podívat, pokud ji neznáte. A Krištof Kintera poprosil Petra Borkovce, výborného básníka a literáta, aby mu naformuloval nápis, který na té lampě má být. A užil si s tím strašný práce, protože politické zadání z začátku říkalo, že tam bude jako cedulka jako na paměť všech, kteří si v tomto místě zbytečně vzali život. A Krištof s Petrem Borkovcem říkali, v žádném případě, jaký zbytečně, jako co vy o tom víte, na paměť všech, kteří si v tomhle místě vzali život. Tečka. Jo. Mimochodem, ta věc sama o sobě stojí 25 tisíc korun, nebo já nevím, jo, prostě jako relativně malou částku a má obrovskou sílu. Takže vlastně pro mě velký téma, na téma jako velikost, význam, cena, dopad na jiný lidi, na jejich myšlení a tak dále. Tohle je mimochodem asi za 250 milionů dolarů. Vyhlídka na sebe. A zase, jo, tak hrozně se mi líbily tyhle ty hranice jako mezi soukromým a veřejným, kde je zeleň předtím, zeleň zatím. A tahle věc mimochodem má daleko větší stabilitu, než když by byla rovná. A ty cihly jsou tenčí. A přestože ta délka toho je větší než přímka, tak úspora materiálu je jasná. A tohle je zase z Outer Banks a mě hrozně bavilo sledovat, jak samozřejmě se bráníte proti vysoké vodě a bráníte se proti oceánu, ale zároveň chcete čerstvý vzduch a vyhlídku a vidět moře a ke všem těm domům se začnou takhle jako připlítat takové jako venkovní konstrukce různých mimořádně hnusných věcí, kterých když je ale tolik, tak vás začnou jako bavit, jo? Když se jako najednou stanou standardem. A já jsem si je pak začal prohlížet a viděl jsem je všude možně, i v Chicagu, nejenom prostě u moře, kdy jako se jasně zvětšuje množství venkovních pobytových prostorů, můžeme to nazývat lodžie, verandy, balkóny, cokoliv, připlácnutý jako k těm domům, na který se na začátku nemyslelo a je potřeba to dodatečně nějak dohnat. A ta tendence je úplně jasná a jako já tomu naprosto rozumím. Jo, tamhle, když Jean-Paul Belmondo zemřel, takže takhle vypadaly úvodní stránky jako všech francouzských novin a časopisů a asi řada z vás viděli ty záběry z toho pohřbu, tak já jsem brečel jak malý dítě. Jo, jako vlastně, jako, no. Tak třeba, když budete mít chuť, tak se podívejte na nějaký film s ním. To je jenom to, jak jsem vysvětloval, jako, že vyjdete ven a ta tráva takzvaně patří všem a najednou se začnete domlouvat s dětma ze sousedství a takhle já si pamatuju své dětství. A když jsem
potom naopak procházel nějakou satelitní výstavbou v Česku a viděl jsem, jak za drahým domem s drahým autem je malý dítě, který si kope s balónem o garáž jako samo za plotem, tak mi ho bylo strašně líto. A jako myslím, že bychom se o tom měli bavit. Jo? Že tady ty věci jako z hlediska té formy a toho bydlení mají nějaké konsekvence jako na lidský životy. Tady to nevidíte, ale mi se hrozně líbilo, že pršelo a ve stínu toho stromu ten déšť nebyl vidět. No, tak, takový věci prostě mě baví. Tady jsem pozoroval stavbu domů ze dřeva a čím víc ten dům byl postavenější, tím byl hnusnější. Jo. Ale to je taky standard a architekti jsou na to zvyklí, že ta hrubá nosná konstrukce je vždycky krásná. Jakmile se začne obalovat, tak jako to jde do háje. Jo. Když si tohle Mirko Baum, skvělý architekt, vždycky porovnával vojenské letadlo a civilní letadlo. Jo, vojenské letadlo je krásný, zevnitř. Jo, otevřená železná konstrukce, prostě kde není nic navíc, pak najednou do toho vstoupí ty lidi a začne se to vyplastovávat a vydečkovávat jako takovým způsobem, jakože to je fakt hrozný. Tohle je naše cesta, tamhle teda tenhle záběr, výlet na jih, do Georgie a do města, který na mě udělalo největší dojem. Takže pokud můžu dát jedno doporučení z města, který mě připadalo jako neobyčejně nádherný, tak se jmenuje Savannah. A tohle jsou moje kopačky, ve kterých jsem odehrál těch 70 zápasů. Tady ke konci už jsou jako zalepovaný izolepou. Jsou ročník stejný jako já, 1979, ten design. A prostě od té doby se pořád jako vyrábějí ve stejném designu. A já si myslím, že takhle se má dělat reklama. Reklama se má dělat na konci používacího cyklu. Jo? Takže jako, když ta věc doslouží, tak o ní něco můžete říct. Jo? Takže jako já o ní můžu říct, že jsem si spočítal, že jeden fotbalový zápas mě vyšel na 7 korun v těch botech. Jo? Což mi připadá jako rozumná cena. Jo? A tohle je taky takový celoživotní jako z dětství. Jo? Nebo já si myslím, že v dětství se naučíte spoustu věcí, které vás jako ovlivňují celý život. Já jsem měl v dětství kamaráda Kamila, už 30 let o něm nevím, ale Kamil mě celoživotně ovlivnil, protože vždycky, když jsme šli spolu někde z družiny, tak on říkal, pojď, půjdem tamhle, tam to vypadá nebezpečněji. A já to tak vždycky mám. Kdykoliv se ocitnu, si říkám, jasně, Kamile, jdem. Takže jako kdykoliv vidím jako nějaký jako boční zadní ulice, kde prostě se něco děje, tak to chci vidět. No. Takže tohle je Savannah a tohle je pasáž, teda, plantáž, která se jmenuje Warm Slow, a je to teda fascinující místo. A tamhle Filip sleduje UPS a především to, že to auto jako má volant na opačné straně a nemá prostě žádný dveře. A tady mi říkal, tati, jestli budeš psát o Americe, tak tomu musí být věnovaná jedna kapitola. Říkal, slibuju. Vjezd do garáže, pěkný. Jo? No, takže jako nejde o to, že vjezd do garáže, ale o to, jak vypadá. A to je v Charlestonu. A to je ta plantáž a alej, dlouhá 1,5 kilometru nebo 2 kilometry. Vy musíte zaplatit 10 dolarů a můžete jí projet autem. A taky prostě zážitek. Jo. A mimochodem, vím, že to je jako výkřik jako do tmy jo, a úplně do slepa. Já miluju aleje. A kdokoliv přichází s nápadem vykácet alej z jiného důvodu, než že ty stromy jsou nemocný, tak si podle mě zaslouží jako jedině veřejné pohrdání a nic jiného. Vlastně neexistuje důvod pro vykácení aleje. A jako kdykoliv jako na to téma čtu nějaký argumenty, tak jako je mi úplně do breku. Jo. Prostě jako ta věc má takovou hodnotu a trvá to tak dlouho, než vznikne, že prostě jako zachovat se k ní tak, jakože a to se vykácí a nevím, stromnice se rozšíří a stromy se vysadí jinde. To je úplný nesmysl. Jako úplný. Tak kdybyste se náhodou někdy v životě ocitli v situaci, kdy můžete spolu rozhodnout o tom, že se alej bude kácet nebo ne, tak můj názor znáte. Jo? A zase na téma verandy. Prostě to je skvělý. Jo? Můžou mít víc pater, jo? Můžou mít větší rozměr. Já tohle jsem neuměl dobře vyfotit, ale ten dům mě nezajímá. Jo? Ale ta veranda, jo. Tohle je taky jeden z 300 let starých domů v Charlestonu, kde není pravidelného vůbec nic. Není tam jediný pravý úhel a je to jako skvělý. To je vjezd do té plantáže. Jako
jako brána do jiné dimenze. Jo, úplně. Tohle je v Myrtle Beach a je to minigolfové hřiště o několika patrech. Naprosto bizarní plastovo-polystyrénovo, nevím jaká jako záležitost. A strašně jsme si to tam užili. Tak, tohle jsou záběry z toho města Savannah. A město Savannah nemám často jako moc rozebírat, ale je prostě město založené Britama, britským generálem Oglethorpem. Mimochodem existuje to jako Oglethorpe Plan. Je to tehdy 24 parkových náměstí rozmístěný v pravidelném rastru, tak, aby každý ten neighborhood to měl kousíček na to jedno parkový náměstí a z něho viděl ty další a když se rozhodne jít někam jinam, tak může jít někam jinam. Dneska těch parkových náměstí už je tam jenom 22, ale jsou tam a moje noční procházka tím městem, který budete znát třeba z filmu Clinta Eastwooda, jak se to jmenuje, Úsvit a v zahradě, a Eden, půlnoc, neznám přesně ten český název, Dobro a zlo v zahradě. A je to film z roku 1997, ve kterém hraje John Kašek, a najdete to. Ale budete to znát především z filmu Forrest Gump, kde tady jsem našel cedulku a tam byla cedulka Toto je lavička Forresta Gumpa. Takže tam, kde on vypráví na tom náměstí při čekání na autobus, tak to je v Savannah. Ale ten dojem je prostě fantastický. Ta pravidelně rozmístěná zeleň v těch jednotlivých parkových částech jako se postará o to, že všechno ostatní prostě jde stranou a vy se tam cítíte skvěle. Takový má to scary takovou atmosféru, není to náhoda, jo? Jako do dneška se tam právě i v souvislosti s tím filmem a s tím románem provádějí takový túry, kdy vás vozí jako funebráckým vozem v noci a tak. Tak já jsem milovník románů Karla Maye, takže jako když vidíte kolesový parník, tak mě naskočí Dogfish z pokladu ve Stříbrném jezeře a tak okamžitě jsme si to začali s Filipem číst a prostě najednou, když se vám ty věci spojí, že jo, s něčím konkrétním, tak pak je možný jako ty příběhy rozvíjet dál. No. Tohle jsme zase v Durhamu, tady jsme na univerzitních zahradách, nádherná věc, tady jsme v bývalý továrně, taková žižkovský nákladový nádraží, nádherně přetransformovaný a tohle je 100 let starý traktor, nebo já nevím, 80 let starý traktor a Filip se na něj okamžitě sednul, že ho začal vším kroutit a v tu chvíli jako přichází ten člověk z té ochranky, Markéta to pozorovala z dálky a úplně jsem viděl, jak je napnutá, jako co to bude jako za scénu a jestli není nějaký problém, jo, a tak my prostě čekáme a on přijde, podívá se na mě, podívá se na Filipa, jo, a říká, hele, jako 80 let to tady je, já myslím, že to vydrží i dál, jo, ale opatrně. Říkal, vidíme to stejně, jo, takže, jako, a tohle já mám hrozně rád, já tady tyhle ty, jako, když jsem v Barceloně chtěl jít úplně nahoru na stadion, abych si ho obešel kolem dokola a podíval jsem se jako na město, tak tam vyjdete nahoru a tam čeká ten člověk z té ochranky a mu to říká, on se na mě podívá a říká, neskákejte mi tam nikde dole. Jo. Já jsem říkal, nebudu. Jo. Říkal, běžte. Jo. Tak to je, myslím, že to je normální prostě lidská jako interakce. Ty zahrady jsou fantastický, jo, se spoustou prostě nádherných detailů. Tohle je ta továrna a když to zjednoduším, tak řeknu, že ta továrna je dneska bývalá továrna na tabák, dneska předělaná jako především na práci, částečně na bydlení, částečně na nějaké kulturní věci, ale ten největší rozdíl je, že skrz ní teče voda. A protíká voda a prostě ta voda vytváří neustále zvuk a vytváří prostě různý typy atmosfér a díky tomu je všechno jinak. Ta voda na to stačí. Nová americká typologie, řadovka. No, nezvyklá věc. Ještě nedávno, teď jako nový, jako, no, skvělý, jako větší hustota, bezvadný. Jo? Jako vepředu, částečně zapuštěný pod terén, tady skoro všichni měli malý kanceláře, aby tam zároveň teda mohli pracovat, tady bydlíte a z druhé strany přijdete autem a zaparkujete. Jo? Jako, nic víc nepotřebujete. Přechod skvělej před tou továrnou.
No, tak už jenom tak jedu už bez takového trošku vyprávění, jo, a když uvidím něco, co by mě zaujalo, tak vám to popíšu. Tady jsme zpátky v Hunt Library, nemá boty, takže jako dobrý, jo, vím, že to bude na dlouho. A tohle je ta parta, se kterou jsem tam trávil jako svůj čas. Boja, ten musí mít jako dvakrát tolik zubů, než má jako normální člověk, jo, ale jako prostě jako má, jo. A to je Verol, to jsem si říkal, jako to hledá FBI, jo, prostě se nechtěl fotit, ale to je jako fotbal spojuje, jo, sport spojuje, ty jednoduchý pravidla spojujou, to znamená jako každý rychle jako chápe, o co jde a musí si najít jako svoji pozici na tom hřišti a musí se občas ozvat a občas se bránit a občas zase nechat věci být a projevit velkorysost a přiznat vlastní faul a vlastní ruku a jako vlastně budujete neustále jako ty vztahy vzájemný a když vám ujedou nervy, tak je zase ztratíte a zase musíte budovat zpátky jako několik dalších dnů nebo týdnů. A já na tom miluju tu věc, kterou častokrát cituju a nevím, od koho to je citát. A ten citát zní, když chcete někoho poznat, tak si můžete 1000 hodin povídat, anebo si hodinu něco společně zahrát. A když si něco hodinu zahrajete, tak ty emoce vyplavou a ty lidi se neumějí předstírat. Já jako neznám ty lidi, takže najednou jako je uvidíte. A já používám sport na to, že častokrát potom s těma lidma spolupracuju. A vždycky, když už jsem s nima něco odehrál, tak vždycky říkám, hele, jako ty mi nemusíš nic vyprávět, jo? Jako já vím. Jo? Jako vím, co to prostě jako bude obnášet, ať v dobrým nebo ve zlým, jo? Prostě známe se. A tady to bylo stejný a když jsem se s nima loučil, tak jsem jim říkal, jako, odkud jsem a kam jedu a jako říkal jsem jim, jako kdykoliv, prostě kdokoliv z nich může prostě přijet a já ho tady rád provedu a myslím to vážně, není to jako prostě žádná hra, jako, že jsme z toho zažili spolu tolik, že to tak je. A Boja mi říkal, to nefikej, vezmu celou rodinu a prostě tě tam víme jako v další jako 3 týdny. Jo. Jako vlastně jako mají bezvadný smysl pro humor ty lidi. Jako, jo. Všechno jsou to imigranti, všechno jsou to lidi, kteří tam byli jako někdo 10 let, někdo 15 let, někdo 20 let. Jako, jo. Byli tam jako dlouho, ale nikdo z nich se tam nenarodil. Já vždycky přemýšlím, jakým způsobem my cestujeme a jak jako hledáme místa k navštívení. A já jsem někdy jako alergický na to, že se mě někdo ptá, kam má jet. Jo? Mě když někdo napíše a řekne mi, jedu do Paříže, co tam mám vidět? Tak já neodpovídám. To ignoruju. Jo? Chodem, mám rád zkrácený Kunderovo krédo, že v desateru není napsáno odpověz. Jo? Ale neodpovídám proto, protože sakra, co je mi do toho a já ty lidi neznám, co se mě ptají a ať tam vidějí, co chtějí, jo, jako kdyby prostě, nebo ať tam nejezdějí kvůli tomu, co jim tam říkám já. A tak já, když jsem přijel do Ameriky, jak jsem taky nevěděl, co tam jako mám vidět, jo. A vzpomněl jsem si, že mám hrozně rád píseň, kterou zpívá Pavel Bobek a v češtině ta píseň se jmenuje Veď mě dál, cesto má. Tak jsem si ji pustil v originále to zpívá John Denver, je to jako jeho song, je to fantastický song a jmenuje se Take Me Home Country Road a vy si to pustíte a ono to začíná a začíná to jako Almost Heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River, jsem si říkal, no tak to je dobrý průvodce, jedem. Jo. Takže jako takhle mi to připadá normální, jo. Takže tohle jsou Blue Ridge Mountains, protože prostě je to třetí v názvu tohohle songu. A mimochodem, tohleto, jo, jestli to někteří, očkejte, vidíte trošku, jako nevidíte asi, co, nebo tam nakouknu. To jako není, to není šmouha, jo, to je dům, jo, a to je dům, co má tak jako 20 pater, a je to indiánský kasino. Prostě, že jo, Cherokee Mountains, jako jo, rezervace, že jo, jiný pravidla, prachy tam nejsou žádný. Tadle jediná silnice, co tam vede, se na zimu zavře na několik měsíců, tak to musíte nějakým způsobem kompenzovat, tak je tam kasino. Jo. A jinak to teda byl jeden z největších zážitků v životě, nádherný. Jako já jsem projel národní parky na západě, ale tak tady jsme na východě
A Blue Ridge Parkway je dálnice, která, nebo ne dálnice, silnice, která vede přes tyhle ty hory a na každém metru je vyhlídka, takže kdykoliv můžete zastavit a podívat se. A mimochodem tohle je podle mě americký nejlepší způsob ochrany přírody. Do národního parku protáhnout dálnici a 99% lidí zůstane ve vzdálenosti 50 metrů od té dálnice. Nejlepší způsob, jak prostě ochránit ten zbytek. No, bylo prostě skvělý. No, konečně, že on nikde žádná architektura. Tohle byl náš byt, tak vypadal, když jsme se do něho nastěhovali a taky vypadal, když jsme se z něho vystěhovali. Ještě čekám, až mi přijde šek se zálohou, což ještě nějakou dobu bude trvat. Nejslavnější dům v Rally, sportovní hala, skopírovaná i do Bratislavy a podíval jsem se na ní až poslední den při odjezdu. A to jsou ty kopačky celý, které mi sloužily celou dobu a pak jsem je vyhodil. A to je půdorys našeho bytu. A kdyby vás zajímal podrobně, tak ho u mě na Instagramu najdete. A já myslím, že fakt stojí za pozornost. Jako každému, koho zajímá bydlení. A tam vstoupíte tam z verandy, která tady bohužel není namalovaná a měla by tam být, takže tady je veranda. A vy vstoupíte rovnou do obývacího prostoru. Tohle není, tam není žádná zeď, jo? To má jenom jinou barvu, protože to má takzvaně jinou funkci, takže tady jste v jídelně a tady jste v obýváku, takže je to jako jeden větší prostor. Krb. Tady je samostatná ložnice, mimochodem v podstatě bez oken, protože jediný okno má tady tímhle tím směrem, a což je zase druhá veranda. A je to veranda do lesa. Tady je kuchyně, propojená teda s tou jídelnou a s takovou jako menší jídelnou tady. Tady vidíte teda koupelnu se záchodem. A teď ty nejdůležitější věci. Samostatná malá zavírací místnost na prašku a sušičku. Vestavěná jedna skříň, vestavěná druhá skříň, vestavěná třetí skříň. Vestavěná, dá se říct, jako čtvrtá jako velká skříň, jako v podstatě taková šatna, ze který se stal Filipův pokoj. On byl strašně šťastný, že má poprvé v životě svůj pokoj a bylo mu úplně jedno, jak je velký. Takže nám z něho vystěhoval naše věci a byl to prostě jeho pokoj. A venku ještě nějaký sklad jako vlastně jako napojený na tu verandu. A všechny tyhle ty věci, které pro spoustu lidí vypadají jako zbytečně, se v našich současných domech nedělají. No proto ty domy jsou na prd. Strašně jednoduše řečeno. A nedělají se, protože to vypadá zbytečně a jsou to přidaný metry a nedá se to moc ukázat, jo, jak kdyby prostě a tak dále, a tak dále. A ono to bez toho nejde. A nebo blbě, jo, a jako, nebo naprosto výjimečně, teda jako někdo to dokáže, jako žije opravdu jako minimalista, ale těch lidí je málo, jo. A já jsem měl takový dojem, že my zase nemáme tolik věcí u nás doma. Mimochodem, viděl jsem kdysi nádhernou výstavu na téma rozdíl mezi tím, když bydlíte v nájmu a rozdíl, když to vlastníte, tak ten rozdíl je v tom množství věcí, které máte. Jo? To je takový obrovský rozdíl. A tak jsem měl pocit, že zase jich nemáme tolik. A když jsme opustili ten byt v tomhletom stavu a přijeli jsme do toho našeho bytu v té Praze, mě se udělalo úplně zle, kolik těch věcí máme. A museli jsme první týden vyhodit asi 10 prostě nebo 12 velkých tašek jako plných věcí, které nepotřebujeme. Abych jako aspoň trošku jako měl pocit, jako že už je to jako prázdnější, než to jako bylo předtím. Mimochodem Alena Mičeková, Petr Stolín, architekti roku, výborní architekti, když si mi v rozhovoru říkali, před lety jsme zavedli zásadu, když si chceme koupit jednu věc, musíme dvě vyhodit. Myslím, že to je docela zdravý jako princip. Jo. A já zase nechodím tak často jako na návštěvy k různým kamarádům, oni mě moc nezvou, ale když teda výjimečně jdu, tak většinou neříkám, co si myslím. Naštěstí se na to většinou nikdo neptá, ale fakt mockrát je mi fyzicky zlé z toho množství těch věcí. Tak vůbec nechápu to, jako prostě čím vším se jako dokážeme obklopit. A viděl jsem kdysi prezentaci japonského architekta Hitoshiho Abeho ve Vídni v roce 2006 a on tam vysvětloval v podstatě takový jako vznik Airbnb a vysvětloval to, že lidi budou sdílet jako svoje byty a ty lidi na něho útočili, křičeli na něho, říkali mu, to není možný, prostě přece nemůžete do svého bytu jako pustit jako jiný lidi, tam máte strašnou spoustu svých věcí
A on to prostřihnul a ukázal jim tam svůj prázdný byt, jak tam sedí u takového laptopu a říkal, v něm mám všechny osobní věci, které bych nechtěl jiným lidem ukazovat. A jinak ten zbytek dokážu zamknout do jedné skříně. A ta konfrontace mezi těma dvěma jinýma prostředíma byla fascinující. Jako tam tak plály emoce, jo, kdy ty lidi mu říkali, není možný. Jo. Říkali, proč by nebylo možný? Jo. A ty, jako, jo, nemám chuť jako, jo, vám jako, říkat, musíte žít takhle, ať si každý žije, jak chce. Jo. Ale jako vlastně to... Miluju knížku, kterou napsalo Super Studio, výborný italští architekti, a ta knížka se jmenuje Life Without Objects. Jo, jako je to radikální knížka, je to utopie, je to jako nemožný, jo, ale jako otvírá to nějaký téma, který je pro mě strašně zajímavý. Zpátky v knihovně jeden detail. Jo. Tohle je židle, křeslo. Filip k němu doběhnul a říkal, tati, já ho znám. Já jsem mu říkal, jo, to znáš, to znáš z Barcelony, to dělal Mís a tam si na tom seděl v pavilonu, to je židle Barcelona. A když dojdete do obchodu, který je na Václavském náměstí a vlastního jedna slavná firma vyrábějící boty na čtyři písmena z města, kde jsem se narodil, tak tam to křeslo uvidíte, najdete ho v posledním patře, a zjistíte, že má jeden drobný rozdíl a že mezi těma železama, takhle jako vykonzolovejma, je taková svislá stojina, která je tam navazená, aby to křeslo se jako neprolomilo, protože to je levná replika z levného materiálu, který nevydrží tenhle ten původní jako princip, a aby to vydržel stát, tak je tam ta stojina. Jo? A já na to občas zapomenu a jdu do toho obchodu a přemýšlím, jestli tam něco koupím. Jo? A vždycky, když dojdu k tomu křeslu, podívám se na to křeslo a si říkám, ne, tady ne. Jo? A jdu zpátky domů. Jo? Tak je to asi jako detail, ale pro mě má naprosto zásadní význam. No? Tak. Tak, v podstatě let domů. Asi bych měl končit, že jo? A následuje celá ještě jedna kapitola o Chicagu. Já nevím, tak chcete to vidět nebo ne? Jo? Takže platí, kdo nechcete, prosím, domů a jestli jo, tak vydržte. Tohle je záběr, to není Chicago, to je Fort Lauderdale, a to je proto, že nejlevnější letenka z rally do Chicaga byla přes Fort Lauderdale. A potom už tohleto je přistání v Chicagu. Chicago má fantastický downtown s úžasnýma mrakodrapama, ale kromě toho má neskutečný koberce tady týhletý zástavby. A vlastně mě to bavilo to pozorovat. Bavilo mě pozorovat tyhle ty domy, co vypadají jako samostatně stojící domy, ale pak zjistíte, že mají dvoje dveře, jsou v nich dva byty a že vlastně jako teda ta hustota je větší, než vypadá zvenku. A když si vzpomenete, jak jsem vám vyprávěl na Outer Banks o těch venkovních přístavbách, tak zjistíte, že tady je najdete taky. Jo. A přijeli jsme, když už se připravovalo všechno na Halloween, to se Filipovi hrozně líbilo. Dětské hřiště, to je téma na samostatnou přednášku a samostatnou kapitolu. A zaostáváme. Zaostáváme hrozně jako z hlediska dětských hřišť. Dá se to dělat dobře, dá se to dělat blbě. Dá se to dělat jako tak, že vám na tom nezáleží z nějakých jako, já nevím, standardizovaných prvků, které mají bezpečnostní certifikáty a tím to končí. A nebo se to dá udělat tak, že to na vás přenese nějaký zážitek a nějakou atmosféru, kterou si budete pamatovat do konce života. Podceňujem to hrozně. Moje oblíbená stavba na Mólu, oni najdete jeden díl. Moje druhá oblíbená stavba od vynikajícího architekta Helmuta Jána, který v 80 letech zemřel loni, když ho srazilo auto při jízdě na kole do práce. To jsou záběry z jeho výstavy. To je záběr z chicagského kempu, který je o něco horší než náš. Tohle je práce Alexandra Kaldra, nádherná socha ve veřejném prostoru, která je orámována třema stavbama od Mise van der Rohe, když nejzajímavější je ta nejnižší, a to je pošta. To je důkaz, že McDonald's nemusí vypadat pokaždý stejně.
To jsou ty dvě věže Marina Towers, které, když byly navrženy v roce 1959 a zrealizovány v roce 68, tak to byly nejvyšší rezidenční stavby na světě. Dneska mají 179 metrů a jsou to takové drobky uprostřed downtownu. To je záběr z té Mísovy pošty. Tohle je jeden z nejdůležitějších domů v Chicagu, takzvaný Monadnock Building, 18-podlažní stavba z konce 19. století. A doufám, že na ní bude ještě jeden záběr. Pokud ne, tak se vrátím. Mísova pošta. Jsme u jezera, vítr, mlha, ty mrakodrapy mizí v té mlze, je to jako nádherný. Tohle je Mísův bytový dům s fantastickou recepcí. Takže se vrátím zpátky na Monadnock Building. Přestože to tam jako neuvidíte, tak si o tom aspoň můžete přečíst. Je to dům, který má jednu polovinu nějakou a druhou polovinu jinou. A ten rozdíl je, že ta jedna polovina je z roku 1894 a je z cihel. A ty cihly jsou nosné a fasáda je nosná. A ty pilíře jsou tlustý a ty zdi jsou tlustý a v nich jsou okna. A potom druhá polovina už má ocelovou konstrukci a fasáda je zavěšená. A je taky z cihel, ale už nic nenese. A na první pohled si to vůbec nemusíte všimnout. A na druhý pohled si to začnete prohlížet a začnete vidět ty rozdíly a pochopíte, že se tam odehrála jako revoluce, která zásadně ovlivnila celý 20. století. Já mám rád malý domy. Vždycky jako, vždycky říkám, jako nevzdal to. Jo. Tohle je taky původně od Míse, ale zaintegrovaný do nového baráku od Kohlhaase a je to studentský centrum a taky tomu věnuju jeden díl, který ještě nebyl odvysílaný, ale odvysíláme ho. Tohle je taky od Míse a je to místní fakulta architektury a je to jako jedna z revolučních staveb 20. století, takzvaná Crown Hall, a to proto, že to je interiér, ve kterém není jediný sloup. To není nosný tady tohleto. Takže tady jsou takovýhle ocelové vazníky, které jsou zaintegrované do fasády, ale ty nesou střechu a vevnitř je to otevřený prázdný prostor pro všechny. A v takovém prostoru já jsem studoval. Uprostřed je výstavní plocha, na to se něco napichuje a po stranách jsou dva ateliéry a v těch ateliérech pracujete. A učíte se od starších kolegů. A když dovnitř vstupujete, tak vstupujete po důležitým schodišti a ono má prostě svoji kvalitu a je z krásných materiálů a je záměrně přehnaně široký. A říká se, že ve 20. století existují tři způsoby, jak se vyrovnat s terénem. První je Frank Lloyd Wright, plynulý pokračování interiéru do terénu. Druhý je Corbusier, zdvihnutý na sloupech o patro výš, takže s tím terénem nemáte vůbec nic společného. A třetí je Mies, který je uprostřed. A je to, že ten dům je pódium, vy jste na jevišti. To jeviště je o malinko výš než okolí a vy z něho můžete sejít jako po takových dvou podestách a prostě spojit se s tím terénem. A nebo když s ním nechcete mít nic společného, tak s ním nic společného nemáte. A najdete to na všech jeho realizacích, nebo ne na všech, ale na většině. A je to krásný. Zase dětský hřiště, zase nějaký Mísovy práce. Tohle je fakt nádherná stavba od toho Helmuta Jána. Mimochodem asi se bude bourat, to vypadá. A je to jako federální budova, prostě je to úřad. A je to jako na velkém pozemku dům, pro který nebyl velký stavební program. A on hledal způsob, jak vytvořit jako formu dům, vypadá to trošku zvenku jak babylonská věž, která nebude působit trapně mezi těma okolníma vysokýma barákama, který mají jako mnohem bohatší program. A tak nakonec přišel s takovým relativně nízkým domem, který má ale obrovský monumentální atrium, do kterého když vstoupíte, tak vlastně jako víte, že to teda trapný není. A na té jeho výstavě mě strašně zaujal jako příběh vzniku té stavby, kde teda objednavatel, guvernér, si teda objednal u této firmy prostě návrh a oni zpracovávali různé varianty. A bylo jasný, že on chce něco jako významného, důležitého, velkého, tak oni začali s nějakým mrakodrapem, ale zjistili, že na něho nemají stavební program, tak ho pořád jako snižovali, až prostě najednou ten mrakodrap už moc nefungoval, tak začali přemýšlet o tom rozšíření a dovnitř udělali to atrium a tak. A potom mu šli prezentovat tomu zadavateli tři varianty. A měli takového nějakého poradce a ten poradce říkal tomu šéfovi, architektovi Helmutovi Jánovi, říkal mu, Helmute, prosím tě,
nesmíš prostě klientovi, zadavateli, nesmíš říct, jako, co je tvoje preferovaná varianta. Jo? Kdybys mu řekl, co je tvoje preferovaná varianta a začal bys ho tlačit jako do nějakého jako konkrétního řešení, tak on si to určitě nevybere, protože on je prostě jako hrdej, chytrej prostě člověk, jo, který se umí sám rozhodnout a musí si to vybrat sám. Jo? To prostě nemůžeš to vybrat za něj. Takže jako drž se, nic nefíkej, prostě neprozrazuj, nenaznačuj, jako neho, ať se rozhodne. Jo? Tak on říkal, dobře, udělám, zní to jako dobrá rada. Jo. Přišli, prezentovali tři varianty, Helmut nenaznačil jako ani náznakem, vlastně zadavatel poslouchal, prohlížel, přemýšlel, jako jo, tak. Skončilo to a klient říkal, vy tady zůstanete a pan architekt teď jde pryč. Tak jako vyhodili ho jako ven, Helmuta Jana, jo, za ním se zavřeli dveře. On říkal, tak jakou on chce variantu? Jo, jako, co on říkal, jako, která je, on nic neřekl, která je ta jeho preferovaná varianta. Jo? A oni říkali, no tak jako jeho preferovaná varianta je tady tahleta. Říká, dobře, já bych si to nevybral, ale on ví, co dělá, tak dejte to sem. Prostě inteligentní člověk. Jo? Práce od Sullivana, od prostě nejdůležitějšího otce moderní architektury, od Jana Kotěry, americké architektury. Jo, další stejný záběry, Marfian Jan, předtím Picassova socha. To je ten dům, který už jsem několikrát ukazoval, ale já jsem ho znal pouze z učebnic a věděl jsem pouze o tom, že má dole garáže a nahoře bydlení a nevěděl jsem, že je ve vodě a proto se jmenuje Marina Tower a že dole můžete zaparkovat motorový člun a zajít si na pivo a zaparkovat auto a bydlet nad tím a hrozně se mi to líbilo. Ta Calderova socha, ta prostě funguje i dovnitř, když jste úředník na poště, jo? Jako vlastně, ona je tam s váma. Je tam takzvaný Millennium Park, v tom Millennium Parku jsou úžasné umělecké díla, tohle je jedno z nich, Crown Fountain, fontána zaplacená soukromou nadací rodinou a na té fontáně je 1000 obličejů obyvatel Chicaga, náhodně povybíraných, který se tam mění a jednou za čas z toho, z té projekce prostě jim vystříkne voda z úst jako a propojí se to s tím reálným světem a je to krásný a děti se v tom brodí jako před tím a jsou jako v živý interakci s tím. To je ten rozdíl mezi těma fasádama, který jsem se vám snažil popsat. Na první pohled by si ho člověk asi moc nevšiml. Tamhle pro vás, co sedíte tamhle, je to teďka vidět tamhle. V Chicagu jezdí nadzemka, což je skvělá věc. Takže vy jedete 6 metrů nad terénem a díváte se ven a máte si o čem povídat a nekoukáte do zdi a je to loop, který jezdí dokola, takže když přejedete, tak se vrátíte zpátky a vlastně jako mě by bavilo jenom to, jo, kdyby tam nic jiného nebylo. A mimochodem, hrozně se mi to líbilo i ze spodu. Jo? A to jsou zase ty věci, se kterými já se jako s lidma nezhodnu, jo? S některýma. Já jsem tam jako byl a říkal jsem, to je skvělý, jak mi se ta nadzemka jako hrozně líbí. Jo? Jako, hrozně se mi to líbilo. A někdo mi říkal, aha, no a co ze spodu? Já jsem říkal, no ze spodu je to úplně skvělý. Jako, vlastně to rachotí vám nad hlavou, jako jo, úplně ta ulice vibruje, jako dovnitř nepronikne ani sluneční paprsek, jako konečně jako máte pocit, jste v nějaký metropoli. Jo? No, tak pak se nedomluvíme. No. To je ten dům zvenku, jak jsem vám vyprávěl o toho Helmuta Jana. Takže jako jak opravdu babylonská věž mu brechla. Tamhle slavná socha od Anishe Kapoora, místníma přezdívaná Fazole, vlastně věc, u který třeba já jsem zjistil, že se na ní neumím podívat neutrálníma očima. Jo. Že už ji mám tak zdiskreditovanou jako z různých rozhovorů s různýma politikama. Vždycky mi někdo říkal, no, jako máme jakou sochu, jak od Kapoora, ne? Já jsem říkal, jasně, tě, určitě, tě, jo. A prostě 200 neviditelných svarů, jako naprosto dokonale provedených, tak, aby ta věc byla celistvá, jo, jako za neskutečný peníze, jako prostě od jako jednoho z nejlepších umělců, jako všech dob. A ano, tady prostě to uděláme taky, jo, jako prostě říkám, ne. Jo, to je to atrium zevnitř, jo, jako. Odlet. Helmut Jan za mladé. A krásnou výstavu měl. Líbilo se mi to strašně. To je on 2 týdny před smrtí. Jo, prostě v 80 letech.
Jedna z jeho nejlepších realizací, knihovna, univerzitní knihovna, záměrně vyfocená ze 4 různých fotek, tak, abyste si to dokázali v hlavě složit. Jo? Takže jako, jak to vypadá zevnitř, jak to vypadá zvenku, jak vypadá ta příroda, co je pod zemí, aby to mohlo fungovat. Jo? Mimochodem taky, skvělý příběh. Tu knihovnu fotil výborný fotograf. Když to nafotil, tak Helmut Jahn byl někde na dovolené. Helmut Jahn se vrátil zpátky, zvednul telefon, zavolal mu a říkal mu, moc se omlouvám, ty fotky jsou hrozný, takhle to nemůžeš vyfotit, potkejme se na místě, strávíme tam spolu den, já ti řeknu, co chci a proč to chci a budu ti vyprávět o tom, co na tom považuji za důležitý a uvidíš, že přijdeme na něco jiného a taky, že přišli. A vlastně to je zase forma spolupráce, kterou já mám rád. Jo. Mám rád, když lidi mají různý úhly pohledu, ale můžou spolu spolupracovat a můžou vytvořit něco lepšího, než když to dělají nezávisle na sobě. A je to klišé, nikdy v životě jsem nedělal nic sám. A všechno vždycky dělám s někým. Pěkný, jo? Ta zelená barva je prostě lepší než červená. To je počkejte. To je mís. A to jsou posuvné dveře, které se občas otevřou a vy skrz mís se projdete dovnitř do budovy, teda, kterou dělal Kolhaas. Ale to je grafický design, který dělal vynikající americký grafický designer Michael Rock a jeho firma 2x4. A to jsou všechno piktogramy studentských aktivit, který se v tom domě odehrávají a když to odzoomujete, že jo, tak zjistíte, že to je ten mísův portrét. A tohle je něco, čeho lituju, to znamená do podniku se sympatickým názvem Architekt jsem za celou dobu, co jsem byl v Rally, nezašel. A přestože jsem si to říkal od prvního dne, že bych tam rád šel, tak se mi to nepodařilo. A to je, myslím, poslední záběr. Trvalo to mnohem díl, než jsem chtěl. Všichni tady kvůli mě musí zůstat díl. Omlouvám se vám za to, zvlášť těm, kteří tady být musí. Vy jste odejít mohli, oni ne. Takže pardon. Někdy vynahradím nějakým způsobem, si řeknete. Já se snažím ty svoje zážitky teda zprostředkovávat různým způsobem. Za pandemie jsem napsal 2 knížky. Vypadá to, že o tomhle možná bude další, ale nevím. Protože zatímco v Barceloně a v Lisabonu jsem se cítil skvěle, tak přesto, že se tady s váma snažím mluvit i o věcech, které mám rád a které se mi líbily, tak ten můj dojem nebyl skvělý a já bych tam nikdy žít nechtěl. A nechtěl bych žít v Americe trvale. Ano, Amerika je široký pojem a možností je spousta, takže se to možná nedá takhle generalizovat, ale já takový jako určitý společenský tlak na výkon a na způsob chování jako cítím a není mi blízký. A trochu jsem to naznačil třeba tím, že jsem pozoroval teenagery, děti, kteří se pohybovali v našem okolí s Filipem a viděl jsem lidi, kteří vyrostli jak dříví v lese, protože na ně rodiče neměli čas. A rodiče na ně neměli čas, protože prostě ten tlak té společnosti je takovej, že oni se s nima nemůžou jako zas tak zabývat. A vy pak vidíte děcka, který si neumějí nadhodit podání při tenise, neumějí udělat tempo v bazénu a mě to jako je strašně líto. A vlastně nikdy bych takovýhle život nechtěl žít a připadá mi, že u nás to tak není, zatím nevím. A když budu provokativní, tak jsem kdysi slyšel mluvit majitele Vítkovic. A majitel Vítkovic kdysi v jedné takové přednášce říkal, v Česku je nejvyšší životní úroveň na světě. Všichni spozornili, jo, takový jako, moment. A on říkal, ve vztahu k produktivitě práce. Tak nemusíte souhlasit, jo, vlastně, ale musím říct, že mi to jako občas běží hlavou. Jo. Já jsem tam... Když jsme byli v Barceloně a v Lisabonu, tak jsem nepracoval jsem ani na dálku, věnoval jsem se jenom synovi a nevěděl jsem, že o tom budu psát knížky. A když jsem se vrátil zpátky, tak Barcelona je teď v takovém stavu, že ještě tak, jako když by se měsíc prodávala, tak nám ten pobyt tam zaplatí. Tak, což jako bych si nikdy netipnul.
A pokud jako tohle se stane, tak to já tady vidím jako zcela jiné pole působnosti, než jsem si celý život představoval. V Americe už to nešlo, tam jsem byl 7 měsíců, 7 měsíců nemůžu nepracovat, takže jsem jako pracoval na dálku na některých věcech do Česka, ale naštěstí, že ta pandemie se postarala o to, že to je normální. Že jako už se nikdo jako netvářil, že to nejde. Jo, do té doby by to bylo složitější, najednou to šlo. A my jsme tam strávili jako ten čas společně v takový poměrně velký izolaci, to jste viděli, těch interakcí s jinýma lidma nebylo moc, jako kromě mých fotbalových zápasů asi skoro nic. Ale jako nevadilo nám to. Mělo to svoje prostě zase nějaké jako věci, které by jinak nemohly fungovat. No a já mám jediný takový jako problém, že když jsem psal teda o Lisabonu nebo o Barceloně, tak jsem si říkal, to je bezvadný, já ty města miluju, líbí se mi, jsou poučný a nejsou daleko. Jako poměrně snadno je možný sednout jako do letadla a prostě přiletíte tam a prostě uvidíte a můžete si to porovnat a můžete si říct, nesouhlasím, vidím to jinak. Já myslím, že do rally nepojedete. Jo, jako většinově. Že by si někdo řekl, jako, zajímavý, to ověříme. Jo? A to mě jako trochu jako znesnadňuje jako ten přístup k tomu a případně k nějaký knížce. Takže daleko snáz by se mi napsala knížka Měsíc v New Yorku, o kterém jsem vůbec nemluvil, nebo prostě Měsíc v New Yorku a Týden v Chicagu, protože tam se dostat můžete jako snáz, podle mě, i v budoucnu. A jako je tam celá řada věcí, které budete znát a dá se o nich jako mluvit. Ale v rally to je těžší. Ale nevím, třeba se to nějak udělat dá, aby to mělo některé věci, které souvisejí s naším životem a některé věci se daly porovnat. Ale já vím, že spousta věcí je nepřenosných, naprostá většina věcí je nepřenosných, takže málo kdy jako něco ukazuje, říkám, bojte se, to je skvělý, aby se mohli taky, že jo, jako to tak není. Jo. Takže není to tak, že oni mají tohle a my ne a prostě tak to budeme mít hned. Mimochodem, vždycky, když někde vznikne nějaký dům na nějakém místě a někdo ho chce skritizovat, tak říká, no to by u nás nefungovalo. A já vždycky říkám, no to je pravda, ale to je spíš pochvala, ne? Jako, to teda znamená, že to bylo pro to místo navržené skvěle. Jakože tam to nejspíš funguje. A když to vezmete odsud a přenese to někam jinam a tam to fungovat nebude, no tak pro mě to znamená, že tam to specificky bylo navržené dobře. A to se mi občas stalo, když jsem začínal dělat svoje první videa, tak jsem někde něco říkal a pak jsme točili nějaký jiný video a tam mi někdo napsal, prosím vás, vy jste minule říkal něco úplně jiného. A já si říkám, jo, ale to bylo jinde. tohle ještě přesně u některých těch věcí se jako občas neumíme domluvit. No. Děkuju vám moc za pozornost, mám radost, že jste přišli, otázky žádný nebudou, vlastně byli jsme tady dlouho a kdykoliv na mě narazíte, kdekoliv ve veřejném prostoru, tak se prosím na cokoliv zeptejte, já se vám rád budu snažit odpovědět, hlavně mi nic nepište. Děkuju.